A já myslím, že můžeme začít. Takže ještě jednou dobrý den. Díky moc, že za váš zájem a že jste se rozhodli účastnit dnešního webináře věnovanému používání 3D modelů a pokročilých a interaktivních vizuálních materiálů ve výuce. Já dobře doufám, že mě dobře slyšet a že vám připojení běží dobře. Dnešní webinář pořádá firma Corin ve spolupráci s Královéhradeckým krajem v rámci projektu ICAP 1 a je právě určen sdílení dobré praxe, to znamená šíření inspirace pro výuku, ať už prezenčně nebo distančně s 3D modely, ať už od Corintu nebo celou řadou jiných moderních technologických pomůcek a postupů. Já mám dneska tu čest přivítat na dnešním webináři celou řadou hostů, učitelů, kteří budou ukazovat, jak oni jednak použili pomůcku Corint, která byla vlastně nasazena v rámci implementace krajského akčního plánu v té první fázi v Královéhradeckém kraji a kteří zároveň byli nuceni se adaptovat v těch posledních 6 měsících na něco, co asi nikdo z nás nemohl moc dobře očekávat. A to bylo uzavření škol a vlastně kompletní a střídavě někde částeční uzavření škol. Právě tihle učitelé budou dnes sdílet své příběhy o tom, jak se vlastně způsob jejich výuky během té doby posunul a jak jim v tom pomohla naše pomůcka. Než přejdu k představení dnešního programu, než se podíváme trošičku více v detailu, co nás dnes čeká, tak bych chtěl předat slovo také na úvod paní Aleně Svátkové, která ICAPu velí a šéfuje, a aby vám řekla také na úvod několik slov. Takže paní Svátková, jestli se slyšíme, předám vám slovo. Děkuji, myslím, že se slyšíme. Děkuji panu Bukáčkovi za slovo. Dobrý den, hezké odpoledne. Mám taky radost, že se vás v těžkých časech tohoto typu tady dneska sešlo 630, což je krásné. A já nebudu mluvit dlouze, jenom bych chtěla říct, že si velice vážíme toho, jak přistupujete k výuce, že využíváte software různého typu pro zpestření výuky a že si umíte poradit s online výukou. Já vím, že vám nic jiného vlastně nezbývá, ale že se snažíte to dělat kvalitně a že se zajímáte o další nové možnosti. A chtěla bych poděkovat i firmě Corint. Jednak za to, že s nimi je úžasná spolupráce. Nakoupili jsme v projektu ICAP celkem 60 učeben. Corint, víte, že byly určité potíže s tím, aby fungovalo všechno další související vybavení, související hardware. Firma Corint nám poskytovala úžasnou součinnost po celou dobu. Mnozí z vás se asi účastnili dvoudenních školení firmy Corint na používání toho softwaru, která byla velmi úspěšná. Někteří jste byli loni přítomni v Petrov galerii na prezenčním sdílení zkušeností práce se softwarem, což nám bohužel tedy tentokrát umožněno není, ale věřím, že i tato forma bude určitě příjemná. Já bych chtěla ještě uvést jednu věc. Firma Corint a její lidé nám pomohli na jaře nejenom tím, že zpřístupnili licence tak, aby se dali využívat v podstatě neomezeně, ale i tím, že jsme potřebovali rychle řešit situaci dětí v dětských domovech, které neměly vůbec žádná zařízení na výuku. Děti většinou jsou v osmičlenných rodinných skupinách. Vychovatel měl 8 dětí různého věku a často i z různých škol. A ty děti neměly zařízení, kde by mohly absolvovat svoji online výuku. Takže Královéhradecký kraj jim nakoupil notebooky a firma Corint v úplně rekordním čase nainstalovala zdarma svůj software a další související software na tyto notebooky pro děti z dětských domovů, za což moc krát děkujeme.
Určitě je cenné i to, že firma stále pracuje na rozvoji a na novém obsahu těch softwarových, té softwarové aplikace a že zároveň řeší i další možnosti a podporu dalších předmětů a že se máme stále na co těšit, na to nové, co nám v další době firma Corin přinese. Taky na závěr ještě jednou děkuji. Velice si vážím naší nadstandardní spolupráce a přeji vám všem příjemné odpoledne při tomto sdílení zkušeností s používáním softwaru Corin. Já moc děkuji paní Svátkové za úvodní slovo. Díky za ta slova ocení. My si toho moc vážíme a jsme nesmírně rádi, že jsme mohli i my spolupracovat s Královéhradeckým krajem, který skutečně v průběhu toho ICAPu jedničky a v podstatě po celou dobu té spolupráce ukazuje, že je skutečným pionýrem v implementaci digitálních technologií a co jsme měli možnost vidět i vlastně v podpoře škol, učitelů, i během té distanční výuky, ať už formou školení, různých webinářů a tak dál. Takže ještě jednou moc si toho vážíme a pojďme se nyní podívat na to, jak si, ať už s tou prezenční nebo distanční výukou, v těch aktuálních pandemických časech poradili učitelé, které zde mám možnost přivítat. Několik málo organizačních věcí na úvod. První je ta, že dnešní webinář je nahráván, to znamená, ti z vašich kolegů, kteří se nemohli dnes účastnit, určitě budou moci zhlédnout záznam. Ti z vás, kteří se dnes účastní na svém webináři, souhlasíte s tím, že nám poskytujete souhlas s tím, že můžeme dnešní webinář nahrávat a já věřím, že to je pro dobro věci. Takže to je první věc. Druhá věc, v průběhu dnešního webináře určitě můžete pokládat své otázky. Každý z jednotlivých prezentujících, a tím nemyslím jenom sebe, ale čtyři pedagogy, kteří dnes budou prezentovat, se můžete zeptat na otázky, ať už k výuce, ať už k adaptaci na tu pandemickou situaci. Určitě po každé prezentaci bude pár minutek na to, abychom se každé otázce mohli pověnovat. Potom ještě na konci webináře budeme mít čas na nějakou koncentrovanější diskuzi. Takže já bych chtěl přivítat paní učitelku Michalu Pulpánovou ze základní školy ve Vrchlabí, paní Veroniku Balcarovou z Jiráskova gymnázia v Náchodě, pana Čeňka Kodejšku z gymnázia v Novém Bydžově a paní doktorku Miladu Teplou z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. Ti všichni dnes s námi budou a budou prezentovat, jak lze použít 3D modely v prezenční i distanční výuce, jak lze aktivizovat žáky, jak je lze motivovat do výuky, protože my dobře víme, že když jsou ty studenti na druhé straně té obrazovky, tak to je výrazně obtížnější, než když společně sdílíte jeden fyzický prostor. Tak, pojďme se podívat na to, co nás dnes čeká. Já si vezmu na starost představení novinek, které jsme pro vás v posledním, dejme tomu, roce připravili. Celá řada z vás byla loni společně s námi v Hradci Králové, v galerii Petrov, kde jsme představovali, co nového se v Corintu událo, co jsme pro vás připravili od té doby, co jsme měli možnost řadu z vás vyškolit v Brandýse nad Labem. Ale jsem moc rád, že tu je celá řada z vás, která Corint zatím ve výuce nepoužívá a která by se ráda dozvěděla víc. Pokusím se proto velmi stručně také shrnout, o čem tato pomůcka je. Dále nás čekají tři prezentace od učitelů z Královéhradeckého kraje, ze tří různých škol, ať už ze základní školy, z víceletého gymnázia, tak vlastně z gymnázia / střední školy. Také nás na závěr čeká shrnutí výzkumu Univerzity Karlovy o vlivu interaktivních 3D modelů ve výuce. Někteří z vás už měli možnost paní doktorku Teplou sdílet ty prozatímní závěry té studie, ale dneska budeme mít možnost vidět velmi stručné shrnutí už závěrů toho výzkumu. Paní Teplá nás zároveň s námi bude sdílet některé možné pedagogické
pedagogické postupy v distanční výuce. No a potom se vrhneme na nějakou diskuzi, cokoliv vás ještě bude zajímat. Určitě se nebojte ptát nám, psát nám do chatu, který je vám plně k dispozici. Dobře, takže co všechno jsme si pro vás za poslední půl rok připravili, půl rok nebo dejme tomu rok. Předně je třeba říct, jak už říkala paní Svátková, že na jaře se zavřely školy. My jsme tím reagovali tak, že jsme tady v Česku zprovoznili online verzi té pomůcky Corint, se kterou řada z vás do té doby vůbec neměla co dočinění a myslím, že i řada z vás ještě neměla možnost ji vyzkoušet, takže té se dneska budeme věnovat taky, stejně jako se budeme věnovat některým novinkám, které jsme představili v té starší verzi, té offlineové verzi Corintu, tak, jak ji celá řada z vás ve výuce používala v posledních několika letech. A tenhle ten slide na úvod právě reprezentuje možná dvě různé značky, se kterými jste se mohli setkat. Jedna je Corint, což je ta offlineová verze, která se instaluje na počítače, zatímco Lifelike je platforma, která umožňuje, je to vlastně naše partnerská platforma, jsme v podstatě jedna firma, která umožňuje používání 3D modelu Corintu v online prostředí. A my si ukážeme, jak obě dvě tyto verze fungují, jenom shrnuji, abyste nebyli zaskočeni případně jiným názvem aplikace, až budu ukazovat to online prostředí. Tak. Dovolte mi otevřít aplikaci Corint, což je ta, kterou většina z vás již viděla. Pro ty z vás, kteří se s Corintem setkávají dnes poprvé, a měl jsem radost, že jsem mezi registrovanými viděl celou řadu z vás, jenom na úvod řeknu, že Corint je interaktivní, vizuální 3D pomůcka pro výuku přírodních věd a polytechnických témat a předmětů z biologií, ať už anatomie člověka, biologie zvířat, rostlin, fyzikou, chemii, zeměpisem, respektive geologií. Jsou tu témata z astronomie, také geometrie, dejme tomu vizualizace matematiky, pak některá další dílčí témata. Co je důležité říct pro ty z vás, kteří ještě neměli možnost třeba od toho našeho setkání v Brandýse nad Labem aktualizovat aplikaci, tak my můžete si všimnout nového aktualizovaného designu té aplikace. To jde ruku v ruce s modernizací pomůcky a s tím, že se snažíme ji ještě i uživatelsky zpřístupnit a také vlastně se sjednocováním s tou online verzí aplikace, kterou si ukážeme za chviličku. Jednou z velkých změn, které jsme přidali do Corintu, co se týče obsahu, je sekce aktuálně připravujeme. V Brandýse nad Labem celá řada z vás, ti, kteří učí fyziku, nám dávali zpětnou vazbu, že byste rádi, aby některé ty modely byly ještě interaktivnější a abyste mohli vlastně uspůsobovat některé ty veličiny a proměnné v rámci práce s těmi jednotlivými 3D modely. Tak a já vám teďka ukážu, co nyní s těmi nově připravovanými modely ve fyzice, a to se týká právě té fyziky a v budoucnosti také tedy dalších předmětů, co s nimi můžete dělat. Tak, tady vidíme interaktivní 3D model v plné parádě. Můžu ji ovládat ať už dotykovým displejem, což dělá teď, protože nevidíte kurzor myši, nebo právě myší, nebo touchpadem. A mám tady několik různých bodů a částí toho modelu, se kterými můžu vizuálně interagovat. Takže nově si můžu teďka například uspůsobovat gravitační sílu, respektive vlastně tíhu závaží, která potom ovlivňuje také výpočet těch vzorečků a to, jakým způsobem ten model funguje. Stejně tady můžu si uspůsobovat vlastně velikost gravitační síly a stejně tak můžu vlastně přidávat jednotlivá závaží a tím vlastně zároveň uspůsobovat, jak ten model interaguje. Tohle je tedy úplně nový, neby tomu nová pokročilá interaktivita v aplikaci Corint, kterou jsme představili v nějakých necelých 10 3D modelech.
A my bychom byli moc rádi, kdyby ti z vás, kteří třeba učí fyziku, anebo třeba i chemii a biologii, se na tyto nové interaktivní scény podívali a dali nám vědět, jak byste si představovali, že byste je mohli používat, případně co vám na nich chybí. To znamená, nám velmi záleží na tom, abychom mohli tu pomůcku vyvíjet ve spolupráci s vámi a abychom mohli ji společně zlepšovat a například právě přidávat podobné typy modelů do dalších předmětů, nejenom do fyziky. Teď, co je další novinkou, kterou jsme představili právě během té jarní pandemie v té offline verzi Corintu, ale díky tomu, že vlastně zavření škol a všechno se přesunulo online, tak jsme asi více pozornosti věnovali té online verzi, kterou ukážu hned za chvíli. Tudíž možná někteří z vás úplně tyto změny neměli možnost zachytit, je vlastně nový způsob práce s těmi integracemi do sady Microsoft Office. Tak, já si teďka zvolím nějaký další 3D model, respektive mikroskopický takzvaný deep zoom snímek, což pro ty z vás, kteří Corin vidí poprvé, je další typ obsahu, který zprostředkovává to, co běžným okem nevidíme. V podstatě supluje používání mikroskopů v hodině, ale výrazně samozřejmě zkracuje ten čas té přípravy toho použití. Tak, takže já si takýmto způsobem můžu samozřejmě zoomovat od toho, co vidím běžným okem, až v podstatě do mikroskopických struktur. Co bych vám teďka chtěl ukázat, je nový způsob fungování toho doplňku do Officeu. A já vám potom během dnešního webináře připomenu, kde se můžete podívat na to, jak si tohleto nastavit během několika málo kroků. A vy si uděláte snímek obrazovky a to celá řada z vás běžně dělá. Dneska to uvidíme v těch prezentacích od pana Kodejšky, od paní Balcerové, od paní Pulpánové. Celá řada z vás tuto funkci používá. Já si takhle můžu ty jednotlivé snímky nafotit. A oni se mi zobrazují tady do tohoto zásobníku. Ten také dobře znáte. Dobře také víte, že si můžete uložit ty snímky obrazovky na počítač, anebo je můžete exportovat právě například do PowerPointu. Celá řada z vás také používá ty doplňky, které jsme představili díky vlastně té integraci do těch Officeů, které jste měli vždy možnost najít tady v tomto horním panelu. Nicméně my jsme představili nový doplněk, který nemusíte do počítače instalovat, ale který najdete vlastně ve takzvaném storu, kde můžete tyto doplňky získávat. Najdete to vlastně, tady v angličtině mám Get Add-ins, v češtině získej doplňky a tady v této sekci vy můžete získávat do svého PowerPointu nebo do svých Officeů celou řadu doplňků, které vám umožňují používat ve vašich Office materiálech celou řadu dalších výukových materiálů, ať už YouTube, a nebo třeba ten Corint. Takže tady já jsem si našel doplněk zvaný Corin Screenshots a jak vidíte, po propojení toho screenshotu s mojí aplikací, já všechno, co jsem si vyfotil v té aplikaci, mám tady v tomto doplňku. A jednoduchým způsobem já můžu do své prezentace, ať už existující nebo úplně nové, a tím my jsme vlastně spojili ty dvě funkce dohromady, si můžu tyto modely vkládat do svých prezentací. Jo, tady vidíte, já mám jenom takových několik vzorových slajdů, které se věnují reprodukci rostlin. Dejme tomu, že jsem učitel, už jsem si sem nahrál několik různých obrázků a takýmto způsobem můžu do své prezentace vkládat tyto mikroskopické snímky. Jo, věnuju se reprodukci rostlin, takže tady mám celou řadu různých obrázků, které demonstrují ta témata. Tady bych si tam chtěl vložit ještě pilové zrno. V zásadě vy, kteří Corint používáte tuto funkci v té staré verzi, znáte. Nicméně, co jsme vám chtěli opravdu zjednodušit, je to, abyste ty obrázky
dostupné přímo ve vašem PowerPointu a zároveň, abyste mohli jednoduše ty snímky exportovat do PowerPointu, abyste nemuseli proto využívat dvě různé funkce, to za prvé, a za druhé, abyste nepotřebovali vašeho ICT koordinátora, aby vám to nainstaloval. V minulosti bylo třeba instalovat pro každý jednotlivý doplněk oddělený soubor, ale aktuálně vám stačí v podstatě aktivovat si vlastně v těchto doplňcích doplněk Corin screenshots a nic víc nemusíte dělat. Rád vám potom během webináře nazdílím vlastně návod, jak to udělat. A i tady platí, že jakmile si přeskočím do prezentačního módu, tak když kliknu na jakýkoliv z těch obrázků, tak můžu ten model otevřít ve 3D. Jo, takže tímhle my jsme zjednodušili, doufám, práci s těmi vašimi přípravami na výuku. Věříme, že vám to zjednoduší život a že vám to zjednoduší život také při přípravě studijních materiálů pro vaše studenty. Jestliže se bavíme o tom, jak používat Corin při té distanční výuce, tak jenom v rychlosti otevřu také další možnost, nebo uvedu další možnost, jak někteří z vás, a dnes to budeme mít také možnost vidět už přímo v praxi, ten Corin používají pro distanční výuku. Celá řada z vás si vlastně připravuje ty mnou zmíněné studijní materiály pro vaše studenty a já bych nyní chtěl nahrát video, které potom nazdílím svým studentům pro nějakou domácí přípravu. Dejme tomu, že si zvolím třeba vulkanickou činnost, zase abychom udělali nějaký průřez těch jednotlivých témat. A jakmile si přichystám tento 3D model, tak se vrátím zpátky do PowerPointu a v podobě tady toho, té možnosti nahrávat obrazovku, já můžu nahrávat cokoliv, co dělám přímo uvnitř Corintu. Můžu si zvýraznit, nebo můžu si vybrat libovolnou část té obrazovky. Já bych to chtěl, dejme tomu, i z popisky, abyste měli možnost vidět, co ukazuji. Jakmile si ji vyberu, stisknu nahrávat a v daný moment už můžu nahrávat svůj výklad, včetně interakce s tím modelem. Můžu použít jakékoliv funkce aplikace, a tuto práci s modelem potom nahrát do své prezentace. Jakmile jsem to udělal, tak jak budete mít možnost tady vidět, tak ten obrázek se mi automaticky, tak to video se mi automaticky nahraje do mého PowerPointu. Možná to teďka bude trvat o pár sekund déle, ale možná to radši zkusím ještě jednou. Zkusíme to ještě jednou. Tak, už nahrávám. Raz, dva, tři. A tohleto video se mi potom automaticky uloží do mého PowerPointu. Pro ty z vás, kteří by... Tak, už to tady máme. A pro ty z vás, tady si vypnu zvuk. A pro ty z vás, kteří by preferovali si to video stáhnout do nějakého jiného programu nebo formátu, tak vy si vždycky můžete to video uložit jako multimédium na libovolné místo na vašem disku. To znamená, nemusíte nutně používat PowerPoint. Nicméně PowerPoint já používám proto, že obsahuje celou řadu možná skrytých pomůcek, o kterých ještě nevíte, a zrovna tohleto nahrávání obrazovky pro distanční výuku je jako dělané. Ti z vás, kteří byli v Brandýse, tak jsem vás tam tím trošičku trápil a řekl bych, že tahleta funkcionalita dostala úplně nový rozměr právě v prostředí nebo v časech té pandemie. Takže tohle je další možnost, jak ty materiály můžete pro ty studenty vytvářet.
ať už jim budete chtít nahrát video, nebo, a to je dnes velmi důležité, jak je aktivizovat k tomu, aby oni sami nahrávali ty videa. Protože žáci se nejlépe učí, a já to rád na těch webinářích, případně těch školních zdůrazňuji, když vy sami je necháváte vytvářet jejich vlastní obsah. To znamená, nechte je vytvářet jejich prezentace, jejich výzkumy, nechte je pracovat v týmech a tímto jednoduchým způsobem třeba nahrávat jejich vlastní videa o tom, co se o tom daném tématu naučili. Tak, pojďme zpátky do aplikace. Já bych vám chtěl ukázat ještě několik v rychlosti takových nových vychytávek, které tady máme. Takže když si to shrneme, nové interaktivní modely, nový design, větší množství modelů. Přidali jsme další modely, které můžete ve výuce použít. Především jsme výrazně obohatili knihovnu fyziky, ale také biologie zvířat i rostlin. A já se nyní přesunu do toho online prostředí, do té aplikace Lifelike, respektive Corinth na platformě Lifelike. Takže půjdu do svého prohlížeče v Google Chrome, je respektive na vás, který prohlížeč budete používat. A tady vidíte, že já tady vidím vlastně hypertextový odkaz, tu URL adresu, na které ten Corinth používá. Důležité je říct, že zatímco ten Corinth byl vázán na to zařízení, respektive na váš systémový účet, tak ten Corinth na platformě Lifelike v onlineu si můžete odnést kamkoliv, na jakékoliv zařízení. To je strašně důležité, protože právě v čase, kdy vy se přesouváte mezi jednotlivými zařízeními, mezi školou a vaším domovem, může pro vás být velmi důležité, že můžete tuto pomůcku použít na libovolném zařízení. A možná ještě důležitější, takto tu pomůcku velmi snadno můžou používat i vaši studenti. A to je právě v době té distanční výuky velmi důležité. Už není tak, dejme tomu, už není tak složité poskytnout ten obsah vašim studentům. Pakliže vaše škola nemá dostatek vlastních zařízení, tak vy, ty studenty nebo žáky, můžete nechat ty 3D modely využívat na jejich vlastních zařízeních. Tak. Tady vidíte podobný design, rozdíl je v tom, že tady vidíme tedy Lifelike, což je název té platformy. A ta další vychytávka, když to tak řeknu, pardon za ten slang, je to, že my jsme pro vás v této online verzi, a ona za chviličku přibude i v té offline verzi v Corinthu, připravili učební materiály, které vás budou inspirovat ve výuce. Jo, takže když kliknu na 3D modely, mám tady celou tu knihovnu 3D modelů. Když se podívám do sekce Moje knihovna, tak tady už je tak trošičku více přizpůsobený obsah podle toho, co mě zajímá, co já učím. A když otevřu ty učební materiály, voilà, tady mám celou takovou, dejme tomu, akademii různých způsobů, jak lze 3D modely používat ve výuce. Ať už tutoriály, které vám jednoduše ukážou, jak používat jednotlivé funkce, tak přípravy od učitelů, které postupně sbíráme, a i vy jste vítáni k tomu, abyste s námi sdíleli své přípravy na hodinu. A nebo také například inspirace pro distanční vzdělávání. Kdo sledoval naše webináře, ať už na jaře, nebo při znovu otevření škol vlastně v září a v srpnu, tak měl možnost vidět celou řadu výukových postupů, které jsme ukazovali právě pro to distanční vzdělávání. Máme tu i webináře a co bych chtěl zmínit, jsou ty učitelské příběhy, které se snaží popsat formou poutových interview a také typu a triků pro výuku, jak učitelé jako vy vlastně zvládli tu krizi, zvládli to uzavření škol a jak oni začali používat Corinth a další pomůcky při distančním učení. Jednou z nich je paní Michaela Pulpanová, které zanedlouho předám slovo. Další určitě budou i pan Kodejška a paní Balcarová, jakmile jejich příběhy zpracujeme. Takže tohle to je strašně důležité a jestli ti z vás, kteří byli společně se kterými jsme byli společně vlastně v Brandýse nad Labem, pardon, v Hradci Králové minulý rok v té galerii Petrov, tak tam jsme se bavili o tom, jakým způsobem pro vás zpracovat tu inspiraci pro výuku
a jakým způsobem s vámi sdílet ty přípravy na hodinu. A my jsme se tedy rozhodli, že zkusíme nějakým způsobem začít, počkáme si na vaši zpětnou vazbu a potom ty jednotlivé typy materiálů budeme dál rozšiřovat. Takže to je taková hozená rukavice pro vás. Budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu. A já ještě jednou zmíním, že tohle je v tuto chvíli v té online verzi aplikace. A od nového roku už to bude i v tom offlineovém Korintu, který má většina z vás. Tak, poslední věc, kterou teď ukážu, než předám slovo vlastně svým kolegům, je integrace do organizačních a komunikačních nástrojů, které řada z vás v distanční výuce používá. Tak, já bych teďka v tuhletu chvíli nechtěl sdílet snímek obrazovky a nechci ho dávat do svých, dejme tomu PowerPointů, prezentací nebo Wordových příprav, ale chtěl bych ho nyní sdílet do Teams anebo Google Classroom. Jednoduchým způsobem vy můžete každý jednotlivý model nasdílet do své třídy v Teams. Takže já jsem kliknul na Microsoft Teams, chtěl bych tam poslat tenhle ten model baterie. Vyhledám si tým nebo kanál, dejme tomu, snad tam najdu kanál fyziky, ano. Můj kanál pro fyziku, můžu tam jednoduše vložit nějakou instrukci. Vy, kdo používáte Teams nebo Google Classroom, ty pomůcky fungují identicky. Asi dovedete představit, jak to funguje. Popiš, porovnej a td. Kliknu na sdílet. A tento model nyní zobrazím v mé třídě v Teams. Já jsem to teďka chtěl najít v aplikaci, ale já se to otevřu online. Tak tady budu mít možnost vidět jednotlivé týmy. A tady vidíte, že ve fyzice přibyl vlastně tento odkaz, popiš porovnej, přímo s odkazem na tu baterii. Jo? Takže já když na to kliknu, respektive když na to kliknou mý studenti, tak já jim tímto způsobem můžu jednoduše nasdílet ten 3D model přímo do prostředí, kde se odehrává moje výuka, kde s těmi studenty komunikuji, kam jim zadávám úkoly. To je strašně důležité, protože vy v podstatě máte teďka všechno na jednom místě a paní Půlpánová potom ukáže, jakým způsobem to používá ona. Myslím, že není třeba ti z vás, kteří používají Google Classroom, tak nemusím ukazovat to též, protože to funguje v podstatě identicky. Znova připomínám, že studenti to mohou otevřít taky, pakliže mají přístup do aplikace, pakliže se také registrovali a vytvořili si tam účet. Druhá varianta, a to je poslední věc, kterou ukážu, než paní Půlpánové předám slovo, je vlastně možnost nasdílet studentský přístup k obsahu a ti z vás, u kterých je třeba problém nechat vaše studenty vytvořit jejich vlastní účet, tak vy můžete nakopírovat odkaz, případně přímo v prostředí třídy nechat naskenovat QR kód a oni to potom můžou použít na svých zařízeních, takže takhle vlastně kompenzujeme třeba nedostatek zařízení na školách, tak oni kopírováním tohoto odkazu mohou na svém vlastním zařízení ten model otevřít, aniž by měli vlastně zaregistrován svůj vlastní účet na Corint Online na platformě Lifely. Takže tímhletím způsobem vy máte možnost poprvé ty 3D modely velmi jednoduše sdílet se svými studenty. Tak, já myslím, že to ode mě zatím je všechno. Já mám tedy připraveno ještě takové shrnutí těch jednotlivých novinek. Ale já se k tomu potom vrátím až po prezentacích jednotlivých učitelů, abychom se dostali včas také k jejich inspiraci a k jejich výukovým postupům.
Takže já nyní přivítám paní Michaelu Pulpánovou, která myslím dneska taky měla ještě před chvílí nějaké ty hodiny, stejně jako paní Balcerová, která snad to k nám stihla ze své hodiny. Tak paní Pulpánová, slyšíme se? Dobrý den, doufám, že se slyšíme. Jo. Slyšíte mě? Slyšíme se. Já vám umožním nazdílet svou obrazovku. Tak, a na nějakou chvíli se odmlčím. Možná jenom uvedu to, že paní Pulpánová byla také jednou z těch, které jste měli možnost vidět na některých nedávných webinářích, stejně jako byla jedním z učitelů, respektive učitelek, které se účastnili toho výzkumu Univerzity Karlovy, ze kterého si potom budeme prezentovat výsledky a které nám ukážou, zda teda ty 3D modely jsou tak prospěšné v té výuce, anebo ne. Tak, paní Pulpánová, předávám slovo, moc se těším. Dobrý den, děkuji ještě jednou za slovo a za představení. Já se teda ještě jednou představím. Moje jméno je Michaela Pulpánová, učím na základní škole na náměstí Míru ve Vrchlabí. Mojí aprobací je přírodopis, tělocvik a ve škole učím ještě zeměpis. A byla jsem požádána firmou Corent, jestli bych vám neukázala, jak vlastně jejich produkt používám ve svých výukách, ve svých hodinách. My jsme vlastně byli proškoleni už někde na jaře 2018, takže tuto pomůcku můžu už používat víc jak rok. Mohla jsem ji používat normálně při prezenční výuce a teďko v poslední době ji využívám v distanční výuce. Tak já vám takhle, já si vypnu asi kameru, abych měla jistotu, že to bude všechno se dobře sdílet a ukážu vám vlastně své hodiny, takové jakoby na, jak mám připraveny přípravy a vždycky vám ukážu, jakým způsobem jsem využila tu danou pomůcku. Mě osobně teda Corent strašně šetří jakoby čas, protože nemusím dělat něco extra zvláštního, můžu použít obrázky už do svých hotových příprav. Když potřebuju, tak si ho můžu i pustit jen tak, když narazíme na nějaké téma se žáky. A za tu dobu, co jsem s ním podle něho učím nebo s ním učím, tak se zjišťuju, že vlastně děti to opravdu jakoby víc zajímá, ptají se, je to pro ně zajímavější a jakoby některé věci jsou víc pochopitelné. Tak tadyhle mám jednu paní přípravu. Pulpánová, ještě vám do toho skočím. Zatím nevidíme vaši obrazovku. Můžete se pokusit ještě jednou to zkusit nasdílet? Já zkusím, tak omlouvám se. Je to už jo? Perfektní, děkujeme, už vidíme. Jo, tak teď jsem to vypla, no tak teda, tak se omlouvám, tak trošku zmatky. Tak a teď, která to byla, tato to byla. Jo, tak ještě jednou vidíme to, vidíte to? Martine? Ano, vidíme. Jo, děkuji. Tak, tohle je tedy příprava, kterou jsem měla připravenou, když jsme dělali se studenty člověka. Tady je vlastně stavba srdce. Já většinou používám pro žáky nějaký obrázek, který jim nakopíruju, oni si ho dají do sešitu nalepí, my na něm vlastně se naučíme nějaké pojmy a pak potom v hodině třeba si pustíme tento obrázek, kdy vlastně nejdříve si ty pojmy můžeme jakoby vysvětlit tím, že vlastně kliknu tady na ten pojem, tak se mi to jakoby zvýrazní, já si to můžu nějakým způsobem otočit, přiblížit jim to, ze všech stran si to můžu prohlídnout, můžu si různě překlikávat, posouvat, jak potřebuju. A když už ty pojmy znají, tak to využíváme i právě pro cvičení, kdy vlastně takhle jim klikám, kdo ví, tak říká, kdo neví, tak třeba typuje, takže třeba aorta. A takhle nějakým způsobem to můžeme jednotlivé pojmy procvičovat. Obrázky do prezentací jsem si vložila jednoduše, jak ukazoval pan Bukáček, přes tady ty snímky to bez pozadí nejčastěji a pak tím, že už jsem propojená, tak se mi to jednoduše vložilo do prezentace. Tady mám druhou prezentaci, kdy jsme dělali dýchání. Druhá věc, která mě baví a děti to taky baví, jsou vlastně takové ty pohyblivé 3D modely, kdy hodně v přírodopise je spousta takových věcí, které se těžko vysvětlují nebo jsou pro žáky těžko pochopitelné, tak právě třeba bránice je pro ně takový, bych řekla, oříšek, kdy je to vlastně plochý sval a pochopit, jak vlastně ta bránice funguje, že to je při nádechu a při výdechu
je to trošičku jiný. Při nádechu je to aktivní, při výdechu je to pasivní. Pak tadyhle třeba můžou typovat nebo hádat, proč je tady ten otvor. Někdo na to přijde, někdo zase musíme mu napovědět. Dobrý je, že vlastně si tam můžeme vložit třeba takhle plíce, tak krásně vidí potom, jak to funguje při nádechu a při výdechu. A dokonce teď, jak byla vlastně, protože učíme tělocvik, tak jak jsme měli zakázáno aktivně se pohybovat, tak jsme s kolegou dělali první pomoc, tak na tomhle modelu jsem vysvětlovala vlastně princip, když děláme masáž srdce, tak vlastně jak ty plíce, tam můžeme i tomu dotyčnímu pomoct, že vlastně tím, že stlačujeme hrudník, tak pomáháme mu pasivně dýchat. Takže nejenom v přírodopise, ale i v tělocviku se dá využít tenhle ten model. Tadyhle mám prezentaci, kdy jsem si dělala fotografie. Já vlastně nejvíc času, když si dělám své přípravy, trávím tím, že hledám někde nějaké vhodné obrázky a za to jsem ráda za Corin, protože vím, že tam je velká databáze obrázků a výhodou je, že si ty obrázky ještě můžu sama přizpůsobit tak, jak potřebuju. Takže tadyhle jsem si vytvořila obrázky vlastně čelistí, zubů, slinných žláz. Když je v hodině třeba čas nebo žáci o to mají zájem, můžu zase na ten obrázek kliknout, můžeme si k tomu ukázat víc, vysvětlit si víc, anebo jenom prostě řekneme si to, co prostě je zrovna v ten okamžik potřeba. Takže tady třeba byly slinné žlázy. Výhodou je, že vlastně ten obrázek si můžu přiblížit, zmenšit přes právě to tlačítko sdílet a ten snímek pozadí si vytvořím ten snímek a můžu si ho tam zase vložit. A dobrý je, že zůstává vlastně hyperaktivní v té prezentaci. Tady další využití Corintu bylo v tom, že jsme si dělali, nebo tak udělala jsem pro žáky jako jednoduchý pracovní list, kdy jsme s deváťáky dělali pohlavní soustavu, já jsem měla svoje nějaké jakoby, povídání k tomu a oni dostali tento obrázek, který jsem si taky vytvořila právě v Corintu, je tady funkce omalovánky, kdy tadyhle v tlačítku sdílet, kromě těch obrázků bez pozadí je omalovánka, když na to kliknu, tak se mi právě vytvoří ten obrázek, který jsem si uložila do počítače a pak jsem je žákům vytiskla. Oni si to buď to vložili, vlepili do sešitu a podle toho, co já jsem pak vysvětlovala, si tam zapisovali, zakreslovali, jak potřebovali a jak uznali za vhodný. Další, to už tady taky dneska bylo ukázáno, jsem měla možnost si vyzkoušet, já to teda zatím běžně v hodinách nepoužívám, tadyhle to natáčení videa, tohle je činnost srdce, kdy jsem to dělala teda pro člena rodiny, který se na mě obrátil, že tomu teda nerozumí, prostě paní učitelka to na ně na jaře hodila, ať si to nastudují, tak jsem prostě využila tu možnost, že to tady jde, natočila jsem mu, vysvětlila, pustila nějaký komentář jsem mu k tomu, ho doprovodila a on měl možnost si to podle toho zkouknout. Tady právě krásně vidí, jak proudí okysličená, neokysličená krev, jak tam fungují ty chlopně. Takže to je výhoda a výhodou je, že si to může pustit několikrát za sebou, tak jak potřebuje a jak vlastně podle jeho tempa. Další věc, co se mi na Corintu líbí, jsou zoomové obrázky. Už to tady bylo taky ukázáno. To je věc, kterou vlastně my ve školách sice máme mikroskopy, ale nikdy vlastně nemáme možnost se podívat tak do takové hloubky. Tohle je vlastně obrázek dutohlávky. Ten jsem využila při loni se šestáky, když jsme dělali lišejníky a letos na začátku roku, když jsme se bavili o symbioze v šestých třídách, tak jsme si na tomhle obrázku právě vysvětlovali, co to je symbioza, to oboustranně prospěšné soužití, kdy vlastně tady krásně pak děti vidí tu houbu a tu řasu, které vlastně dohromady pak tvoří ten jeden organismus. Samozřejmě ve škole mikroskop máme, když děláme laborky, tak se na lišejníky taky koukají, ale takhle do hloubky prostě ta možnost tam není, takže to určitě je pro ně hodně zajímavé a v tom přírodopise to hodně pomůže. Co jsem dá taky ještě využít, tak v devítce jsou tyhle ty vystřihovánky, v deváté třídě se dělá geologie a myslím si, že to není úplně takové téma, které by je hodně zajímalo, tak právě v Corintu je taková databáze obrázku, kdy vlastně tady to je třeba křemen a je tady připravená už rovnou vystřihovánka, zase se to dá prostě snímek obrazovky, stáhne se to do počítače.
stačí vystřihnout, buď to barevně nebo černobílý, záleží na nich, tak pak mají nějaký model, pak jsme to ještě doprovodili takovým modelem špejlí, takže jsme měli vlastně nějakou další činnost pro deváťáky v rámci geologie. Já ještě učím zeměpis a v zeměpise hodně využívám právě tyhle ty různé cykly, tadyhle třeba tenhle ten koloběh vody, pardon, je takový velmi oblíbený a opravdu bych řekla dětem ukazuje spoustu věcí, které třeba vědí, ale úplně si jakoby neuvědomí. Právě tady díky tomu, že můžeme překlikávat, takže odpařování, to vědí, že nad vodní plochou, ale ne vždycky si uvědomí, že to je třeba i nad zalesněnou plochou, potom, co třeba, že jsou srážky, tak to všichni vědí, ale že třeba je dělíme i na sněhové, dešťové, tak to taky jenom si tak jakoby můžou připomenout. Spoustě dětí se líbí, že tady jezdí ta lodička, že to je takové aktivní. Potom tadyhle ten povrchový tok, že voda tedy teče po povrchu, ale pro většinu z nich je překvapení třeba spodní tok vody, kdy vlastně ta voda se vsakuje a vlastně dostává se zpátky do oceánu a vlastně tímto se ten koloběh nějakým způsobem uzavírá. Takže tyhle ty aktivní modely, ty koloběhy, ty různé ty cykly, tak zase šetří to spoustu práce a myslím si, že to dětem snadno jakoby lépe umožní pochopit látku. Mně se na Korintu anebo i na tom Lifelike líbí to, že vlastně ho můžu použít i tehdy, když jakoby na to nejsem připravená. Kolikrát se mi právě stane, že v hodině mě žáci překvapí nějakou otázkou. Nejčastěji to bývají právě šestáci, kteří třeba ještě nemají chemii nebo fyziku. Takže pak je dobrý mít trošku jako zkouknutý ty galerie a tady třeba jsme si vysvětlovali vlastně, jak vypadá ozon, když jsme se bavili o atmosféře, takže jsme si ukázali, že vypadá kyslík, když se k němu přidá ještě jeden atom, tak už je pak z toho tak je z toho ozon. Vysvětlovali jsme si tu funkci, oni když tak si můžou tady přes poznámky ještě načíst, co by potřebovali, tady je to i ozonová vrstva, že to je v těch 25 kilometrech, tak nějaké další informace k tomu si ještě mohou dohledat. A hodně často i využívám právě fyziku, dost často mě právě překvapí, já už jsem tohleto ukazovala na některých webinářích, tohleto krokové napětí, kdy vlastně ten jednoduchý obrázek jim vysvětlí, proč nemají za bouřky běhat, proč vlastně člověk, když zůstane na místě, tak proč se mu nic nestane, že je uzemněný na jednom nějakém okruhu. Nejsem žádný fyzikář, ale i sama jsem z tohohle obrázku to pochopila, takže když tady překročí z jednoho obvodu do druhého, tak může dojít k tomu zásahu a může to tedy člověku nějakým způsobem ublížit. Takže tohle to jsou taky věci, které jsou fajn a vlastně ty hodiny to nějak jakoby zpestřují a ty děti, jako když se ptají, tak jim je jakoby v ten okamžik jedno, kdo jim odpoví, jestli tam stojí fyzikář nebo přírodopisář, ale prostě chtějí tu odpověď hned a tohle je věc, která mi to umožňuje. Takže tohle jsou moje vlastně nějaké zkušenosti s Korintem, který jsem využívala, když jsme chodili do školy v rámci prezenční výuky. A teď bych vám teda ukázala, jak vlastně teď využívám tu novou aplikaci, kterou vám ukazoval pan Bukáček před chvilkou. U nás ve škole používáme na online hodiny Microsoft Teams a já vlastně teď ty své přípravy, které mám, spíš používám jako podklady pro úkoly, které žákům zasílám. A přípravu na hodinu spíš mám tak, že si otevřu nějaký model dopředu k danému tématu a o tom se potom se žáky na online hodině bavíme. Takže teď jsme třeba dělali sluneční soustavu, bavíme se o zemi, o měsíci, takže tento model vlastně dětem ukazuje, jakým směrem země obíhá kolem slunce, že vlastně měsíc také obíhá. Vysvětlili jsme si, jaké pohyby třeba dělá měsíc, země, jak dlouho jim to trvá. A jak už ukazoval pan Bokáček, výhodou je, že vlastně přes tady to sdílet ten odkaz, buď to můžu nahrát do Microsoft Teams, jakoby přímo do té třídy, ale tam je potřeba právě, aby měli ty kódy. A tady už jsem to právě sdílela, tady třeba šestáce napíšu. Tam nahraju, tak pardon, teď se mi to neto. Tak by se jim to tam nahrávalo. Já jim to tam nechci nahrávat, aby nebyli zmatení, protože bychom to dělali. A nejčastěji teď ještě používám právě ten přístup, tenhle ten kopírovat odkaz, že jim to dávám do úkolu.
Když vlastně máme nějakou hodinu, na které procvičujeme, tak tady jsme dělali buňku se šestáčky, tak ona je teda taková jakoby složitější na šestáky, takže jsme si vybrali jenom takové nějaké základní pojmy, jako je třeba jádro nebo mitochondrie, nebo právě třeba ještě plazmatickou membránu. Opět to můžeme skrýt ten popis, tak jak byli děti zvyklí z Korintu ze školy, tak prostě procvičujeme, když nevědí, tak je člověk navede, jo, teď někdo se chytne mitochondrie, takže super. A opět se to dá prostě nazdílet přes, buď teda do toho týmu, anebo přes ten kód. Pak taky ty zoomové obrázky, tohle už jsme dneska viděli, tak už to nebudu ukazovat. Tadyhle jsem vám chtěla ukázat vlastně, že tady mám už konkrétní tým na zeměpis, kdy tady je konkrétní úkol, kdy jsem dětem vlastně tady přes přidat zdroje, sem vlastně vložíte ten skopírovaný kód, tak já tady teď mám asi patrně tam ten, takže když jim ho sem přiložím, tak jim se tady nahraje a oni, když na něj kliknou, tak vlastně se dostanou k tomu, co já po nich chci, takže tady jsem jim posílala teďko vlastně fáze měsíce, ať si nakoukají obrázky. Mě to ušetřilo spoustu času, nemusela jsem nikde nic hledat, protože samozřejmě na internetu bych tyhle ty obrázky taky našla, ale tady je to v jednom a mě to šetří hodně času. Takže to jsou v rámci úkolů. Teďko nově jsem i zkusila vytvořit podle těch QR kódů, tady to je úkol pro šestáčky, dělali jsme viry, tak mají za úkol zjistit, co se pod kterým kódem skrývá za jaký druh viru. Takže je to dobrovolný úkol, sama jsem ještě zvědavá, jak to vyřeší, to je úkol ze včerejška. Jak jsem ještě využila Lifelike, tak zkoušeli jsme test se šestáky. Tady vlastně je to obrázek zase z Lifelikeu. Je to galaxie, děti obrázek viděli jak na online hodině, měli ho nazdílený v úkolech, takže s obrázkem si mohli sami seznámit a tady prostě do odpovědi měli napsat, co tedy za odpověď je. Já jsem tady už měla předdefinováno, že to je třeba galaxie nebo mléčná dráha. Kdo s tím pracujete, tak víte, že když tak prostě tam můžete sami ještě dohodnotit. Člověk nikdy netrefí tolik možných variant, kolik je těch odpovědí, takže ale takové nějaké ty zásadní dvě jsem si sem dala. Tyhle v tom testu vlastně já se můžu i podívat, jak oni to vidí na počítači, případně ty testy se dají zobrazit i přes mobilní aplikaci, takže děti byly schopni to vyplnit i přes mobily. No a poslední věc je, kterou jsem vám chtěla ukázat, že vlastně, jak tady bylo řečeno, že když se nazdílí ty úkoly do těch Teamsů, tak je potřeba, aby děti měly své jakoby účty u toho Lifelikeu, tak vlastně jedním z úkolů dětí teďko bylo, aby si vytvořili účet a jako důkaz, aby poslali právě nějaký odkaz, takže tady vidíte, že nějaký žáček mi poslal tady odkaz na vulkanickou činnost. Ten to teda zvládl takhle na počítači, ale spousta dětí jsou schopni to zvládnout i právě přes tu mobilní aplikaci. A poslední, co pan Bukáček neukazoval, je, že i se pouští do takových odvážnějších věcí, jako je augmentová realita, že tedy tady slečna si vyzkoušela, jaké to je mít na ruce chameleona, i když jenom virtuálního. Takže přijde mi, že děti to opravdu baví, ty hodiny jsou tak díky tomu pestřejší a mě to tím jakoby hodně ulehčuje ty přípravy a je to i takový jakoby zajímavý pro mě. Tak jo, já vám děkuju za pozornost. Kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, tak můžete. Děkuju a přeju příjemný odpoledne. Tak, předávám slovo, jestli můžu. Halo? Tak, teď nevím, pan Bukáček. Jsem tam, ano. Už jsem zalekla, že to necháte na mě. Napsat odpověď tady na jednu z otázek. Vás poprosím zatím, jestli byste si mohla stlumit mikrofon, paní Pulpánová, a já se podívám, jestli tu byly nějaké otázky. Jo. Tak, jedna z otázek byla, jestli je možné i v té online verzi dělat ty omalovánky. Díky za tu otázku, za bystré oko, je to jedna z mála funkcí, kde ta online verze zatím
nedohnala tu offline verzi, i když v té online verzi těch funkcí je víc a my si v průběhu dneška ukážeme některé další. Ty omalovánky budou vlastně až v další verzi, protože my postupně pracujeme na tom, abychom ty obě verze vlastně sjednotili a aby se nestalo, že některé funkce nemáte v jedné verzi a v té druhé ano, až samozřejmě na ty, které jste schopni používat, prostě když máte připojení k internetu, protože to samozřejmě je také potřebné prostě pro tu distanční výuku a pro to, aby se vám snadno ten obsah distribuoval nebo sdílel mezi vaše studenty. Takže na omalovánkách ještě pracujeme, zatím jsou jenom v té offline pouzovkách verzi Corintu. Tak, žádné další otázky jsem zatím neviděl, nicméně já určitě využiju příležitosti a zeptám se vás, paní Pulpánová, který nástroj nebo pomůcka vám vlastně v tom přechodu na tu distanční výuku nejvíce pomohl a případně jestli, nebo a jakým způsobem bylo nápomocné vedení školy taky, jakožto podpora učitelskému sboru. Jo, děkuji za otázku. Určitě teď v rámci toho distančního vyučování mi hodně pomáhá právě ten Lifelike. Já vlastně vám chci ještě jednou poděkovat za to, jak jste na jaře velmi rychle zareagovali, protože tam opravdu někdy během 14 dnů jste zprovoznili ten Corint do té jakoby online verze, tak to nám teda ulehčilo strašně moc práce. A co se týče vedení, tak vedení nás určitě podporuje. My jsme byli vlastně na tom úvodním vašem školení, zúčastnili jsme se i toho semináře, teda výzkumu pro paní doktorku Teplou nebo pro Karlovou univerzitu. A dneska tady i kolegyně sedí a taky se školí, takže neustále nás se snaží vzdělávat, takže určitě nás jako podporují v tom. Samozřejmě i dokoupili teď právě zbytek knihoven, aby jsme měli jenom přírodopis, takže se dokupovala i fyzika, chemie, takže je můžeme to teď snad využívat všichni, tak ještě budeme muset asi proškolit trošku kolegy další, aby měli možnost to nějak dál využívat. Ale určitě teďko v tenhle moment teda pro mě je rychlejší při hodinách používat tedy tu online verzi, ne tu offline verzi, protože někdy se stane, že i ten Corint se pak díl načítá a ta udržet tu pozornost těch dětí je lepší právě tím, že to musí trošku i tak jako odsejpat a tak nějak se střídat ty aktivity i během těchto online hodin, takže tohle to mi teďko hodně ulehčuje práci. Díky moc a je to vlastně trošku paradoxní, protože my jsme vlastně dlouho razili tu cestu, že jsme školám nabízeli především offline verzi kvůli tomu, že školy požadovaly, aby se mohly offline školy požadovaly offline verzi, protože se nemohly spolehnout na kvalitní stále online připojení, takže jsme jim chtěli zajistit plynulou kvalitní aplikaci. V aktuální situaci je vlastně paradoxní, že online verze, pokud je používaná z domova, z dobrého připojení, může fungovat rychleji a jaksi jako plastičtěji, stabilněji než ta trošku robustnější offline verze. A v podstatě to rádi slyšíme, protože to znamená, že pravděpodobně je dobře použitelná. Pravděpodobně. Skvělý, díky moc ještě jednou. Mezi tím se ještě objevila jedna otázka. Já nyní říkal jsem si, jestli zodpovím až na konci, ale ona se týká i té vaší prezentaci, tak to vezmu ještě teďka, než předám slovo dále paní Balcerové a než vlastně i udělám super rychlé shrnutí toho, co jsme měli možnost ve vaší prezentaci vidět. Zda mohou tu online verzi Corintu na platformě Lifelike používat i studenti, pakliže nejsou registrovaní. Na to je krátká odpověď a dlouhá odpověď. Začnu tou krátkou. Ano, mohou. Paní Pulpánová vlastně ukázala, jak vytvořit ten studentský přístup, který je trošičku odlišný od toho běžného přístupu. Já to možná ještě jednou ukážu, protože si myslím, že tohle je fakt důležité a jedna z nejlepších věcí pro vás, pro tu distanční výuku. Takže tady máme, dejme tomu, model DNA a v panelu a v možnosti sdílet si kliknu na odkaz. Pokud s nimi budu kopírovat tento odkaz,
budou potřebovat být registrováni do aplikace. Pokud s nimi sdílím ten jednotlivý model přes Google Classroom nebo Teams, budou také potřeba být registrováni. A my jsme, myslím, vytvořili velmi jednoduchý, stručný návod, jak to studenti mohou udělat, abychom vám učitelům usnadnili práci, abyste nemuseli nahrávat desetiminutová videa o tom, jak se mají registrovat do aplikace. Je to skutečně rychlé, můžu to zvládnout v pár vteřinách a rád vám jako v návaznosti na tento webinář ještě jednou připomenu, jak to můžete udělat a pomoct jim se registrovat. Nicméně vy můžete vytvořit ten přístup pro studenty, jak jsem ho ukazoval, tímto způsobem, když s nimi skopírujete odkaz a vložíte ho do toho Teams manuálně, tak jak to ukazovala paní Pulpánová, tak oni budou moci otevřít pouze ten 3D model, který jim nasdílíte na omezenou dobu. Ta je rámovaná jedním měsícem. Ale nedostanou se do zbytku aplikace. Jo? Oni nebudou mít možnost jít vlastně do zbytku těch modelů. Vy jim nasdílíte pouze ten jeden konkrétní model. Nicméně možná, že pro ten daný případ to pro vás je víc než dostačující, že jim prostě nahrajete ten jeden jediný model, ke kterému se dostanou, ale nebudou mít přístup ke zbytku aplikace. Pokud budou mít účet vaši studenti, tak mohou tu aplikaci používat stejně jako vy, to znamená, budou moci volně hledat v tom obsahu a třeba víc pracovat projektově, víc vlastně mít větší flexibilitu v tom používání té aplikace. Dobře, já jenom velmi rychle ještě stručně shrnu, co jsme měli možnost vidět pro ty z vás, kteří Corinth tak dlouho nebo nepoužívají vůbec. Měli jsme možnost vidět vlastně exporty nebo vkládání těch interaktivních obrázků do prezentací, takže paní Pulpánová kliknutím vlastně aktivovala ten 3D model, takže vy své prezentace můžete udělat ještě interaktivnější, ještě vizuálnější právě díky těm doplňkům do vašich officeů. Ještě jednou zmíním, že to funguje s PowerPointem, s Wordem, což jsou věci, které používáte, ať už prezenčně, tak asi i distančně. A také vlastně v té online verzi s OneNotem. Někteří z vás, kteří možná používají trošku pokročilejším způsobem ty Office, tak OneNote a poznámky v OneNote jsou úžasný způsob, jak také komunikovat se svými studenty, sdílet s nimi úkoly, sdílet s nimi zadání. Měli jsme možnost vidět nahrávání videí, vlastně to paní Pulpánová dělala tím stejným způsobem, tak jak jsem to ukazoval, tedy pomocí toho PowerPointu, nahrávání obrazovky. Měli jsme možnost vidět ty mikroskopické deep zoom snímky a měli jsme možnost také vidět použití uvnitř Teams a také z Office Forms, kdy jsme měli možnost vidět, že paní Pulpánová vlastně pomocí těch obrázků z Corinthu vytvořila pro ty studenty jednoduchý kvíz, díky kterému měla možnost vlastně si ověřit, zda studenti pochopili tu očivo a případně je nějakým způsobem vyhodnotit. Tak, takže díky moc za skvělou prezentaci ještě jednou a já teďka předám slovo paní Balcarové, která vlastně ještě před chvílí učila a myslím, že zůstala díky nám nebo kvůli nám ve škole a rovnou naskočila na dnešní webinář. Takže paní Balcarová, slyšíme se dobře? Dobrý den, slyšíme se, ale já učím z domu. To jsme si trošku zapomněl, že jsem doma, ale je pravda, že jsem učila do 14.20, myslím, jsem měla hodinu, takže takhle. Máte pravdu, ano. To už si vzpomněl. Na tom to nic nemění, že děkujeme za vaši flexibilitu dneska, že jste se k nám stihla připojit, abyste i vy sdílela své úžasné hodiny plné videí a interaktivních vizuálních materiálů. Tak děkuji, tak já se teda taky takhle zapnu aspoň, abyste mě viděli trošku a pak dobrý den. Tak já jsem Šino Veronika Balcarová a učím na Jiráskově gymnáziu v Náchodě. Učím biologii, tu mám na nižším gymnáziu a pak chemii na vyšším gymnáziu. No a vlastně už vyše roka, rok, tak rok asi používám tuhletu aplikaci Corinth.
s kterou jsem taky velmi spokojená a právě proto vám chci ukázat, jak různě ji využívám ve své výuce, ve svých prezentacích. Těch prezentací mám spoustu, ale tak vybrala jsem asi tak nějak dvě z přírodopisu a dvě z chemie, abyste vlastně viděli, jak se to využívá a co všechno ty děti vlastně můžu naučit a umí si to krásně představit. Nemusím zase hledat na internetu, jako říkala paní Půpánová, máme to vlastně v jednom. Tak, takže já si radši vypnu kameru, nazdělím si teda obrazovku, abych si našla prezentaci. Tak. A začala bych možná přírodopisem. Doufám, že teda je to vidět. Já pak pustím vidíme prezentaci. Všechno. Dobrá, děkuji. Takže vlastně jsem měla jednu prezentaci třeba na jednobuněčnost a mnohobuněčnost. A tady hned, když kliknu, ty vlastně obrázky budou podobné, protože vlastně využíváme také tyhle ty 3D modely. Tak tady vlastně máme dva jednobuněčné živočichy. Zatím jsem dětem neříkala, co to je. Měli se na ty organismy podívat a co by o nich tak měli říct. Já jsem je rozklikla, samozřejmě, vrátím se špatně, třeba tady. Rozkliknu si a máme tady krásné krásnoočko jednobuněčného živočicha, tak se na to měli podívat, sledovali, pak jsem jim ještě ukázala velmi zajímavou organelu a už víceméně jim už tak jako docvaklo, to jsou vlastně primáni šestáci, že vlastně ten živočich je schopný fotosyntézy, protože má chloroplasty. Tady jsme si pak porovnali trepku, kde vlastně děti porovnávali, že tam ty chloroplasty nejsou a vlastně spojujeme to, co už vědí s novými poznatky. Tak, to takhle rozklikala. Pustím dál. Tak, vrátím se. Pak vlastně mezi jednobuněčné organismy, jsem říkala, patří různé organismy, ale nemusí to být takové kuličky jednotné, ale tady máme i jednu řasu. Abych jim to mohla ukázat, tak opět je krásný zoomový obrázek, je to řasa Micrasteriac, je vlastně na nějakém podkladu, takže zase krásně zvětšíme. A když vlastně jsem ten obrázek přiblížila, udělá ten zoom, tak oni si vlastně všimli, že se doopravdy jedná o jednu buňku, akorát, že nemá takový hezký tvar, jak byli zvyklí. Tak, takže takhle. Pak já bych ukončím, já se posunu trošku dál. Pak jsme si vysvětlovali mnohobuněčné organismy. Ano, a tady vlastně už měli tři typy buněk a vysvětlovali jsme si teda ty funkce a tak. A zase měli uhodnout, o jaký typ buňky se jedná, kde se vyskytuje. Já to mám pak tam úplně na konci. Ještě něco, taky organismus. A zase mám tady zoomový obrázek, který se týká rostlinného organismu. Opět to je super, kde vlastně máte celý organismus, pak tam máte jednotlivé orgány. Dostaneme se k jednotlivému orgánu, dokonce tady máme list. Když si to víc přiblížíme, dostaneme se i dokonce k pletivu, jo? A vlastně z pletiva tvoří buňky. Tady krásně vidět i vodivá pletiva, nebo dokonce krycí pletivo. Takže opět, když nemáme mikroskop, samozřejmě tohleto mikroskopujeme normálně ve škole, ale teď jsme doma, tak pro děti je to pak těžké, těžké představitelné. Tak takhle já dokonce učím přírodovědné praktikum a na to je horší, když prostě jsme u počítače a tak. Tak, takže tady vlastně mám takovéto rozdělení. No a když vlastně je to učivo, kde jsme vlastně probrali i buňku, tak ještě tady bych to ukázala, tak tady vlastně, jak jsem vzpomínala, tady mám ty dvě buňky. Je to vlastně, oni věděli, že to je červená krvinka, bílá krvinka, ale ty děti si to neumí představit, ty krvi, proto tady krásný zase zoomový obrázek, když na něho kliknu, tak se jedná o mikroskopický preparát krve v kapice krvi a oni krásně můžou vidět a porovnat, kolik je v krvi červených krvinek v porovnání s bílými krvinkami. No a pak jsme se už bavili takový mezi předmětové vztahy o darování krve, o to, jak ty buňky vypadají. V současné době děti se ptají na protilátky, na covid, jo, a takové věci, takže to pak takhle hezky rozvineme diskusi a je po hodině. Ale zase mě to baví,
když se děti ptají a že ta hodina není o tom, že jenom já vykládám, ale vlastně je tady zpětná vazba, což dneska u Primy byla obrovská zpětná vazba, to slyšeli i moje děti. Takže to bylo fakt hezké. No a pak na závěr, taky jak jsme měli buňku, tak jsem pro ně připravila tajenku na známky, kde vlastně oni, využívám taky obrázky z Korintu, takže vlastně tady třeba jsem naznačila, co to je. Na ty tajenky jsou zvyklé už ze školy. Tady mám i pomůcku, že tady máme 10 písmenek a 5. písmenko je tajenka, jo, takže se to takhle hezky doplňují. Tak jsme to dneska rozklikali, rozdala jsem asi 8 jedniček dnes v hodině. Zase zaměřím se na chloroplasty. Oni tuhle tu buňku znají, protože už jsme to probírali, jo. Tak opět, no a tady mám ještě třeba chromozom, to je opět z toho, z té aplikace Korint. No a na závěr vlastně měli takový rychlý úkol, co všechno měli udělat, měli to vyfotit, uložit a poslat nejrychlejší tu tajenku. No a jak to dopadlo, tak pak mám možnost vlastně jim ukázat výsledky. Rozklikám, máme tady mikroskop, bavili jsme se o mikroskopu, co to je. No a pak, jak paní Popanova taky říkala, tu augmentovanou realitu, tak tady třeba mám mnoho buněčného živočicha a taky buď já nebo syn pozuje a takové hezké, zajímavé obrázky vytvoříme. Děti to baví a já jsem jim slíbila, že když budeme ve škole, tak takhle je hezky nafotím na svůj notebook a uděláme si takovou krásnou prezentaci. Každý si vybere nějaké zvíře, které se mu nejvíc líbí, kterému má nějaký vztah. Tak to byla tahle prezentace. Pak tady mám taky ty anorganické, organické látky, další prezentace. Tady jsem třeba taky využila i vlastně vír. Oni se pak ptají, co to je vír a mají některé děti strach. Tak já jsem tady využila vír chřipky opět. Obrázek jsem si zase stáhla stejným způsobem. Udělala jsem si to, zastříhala tak a tady vlastně, pokud mám k dispozici právě ten Korint, tak tím, takhle s tím krásně můžu hýbat a podíváme se, že to není buňka, děti vidí, jo, že to je jenom taková částice, takhle si to krásně můžu zvětšit, můžu si to oddálit, jo. Můžu se zase podívat s nimi na poznámky, takže tady se můžeme podívat, co ten vír způsobuje, jaký to je vír a tak dále. Takže takhle, tohle bych se vrátila, tady to kliknu. No a opět, tady používám hodně těch právě odkazů na Korint, protože tady jsme si rozdělili živočichy na ty šest říše, jako jsou ty víry, bakterie, prvoci, houby, živočichy. Vlastně vidíte, že nepoužívám jenom obrázky z Korintu, ale používám vlastně kompletně různé samozřejmě, ale pak tohle to taky ulehčí, když tady máte takové krásné zoomové obrázky, že to přiblížíte, aby děti věděli, co to je a pak hádají, co to je. No a pak, když jsme se bavili třeba o fotosyntéze, tak já si to od aktuálního snímku mám prezentaci, tak tady vlastně tady mám nahrané video, to jsem si nahrala stejným způsobem, jak to ukazovala pan Bukáč a paní Pupanova, vlastně ve své prezentaci přes vložit, vybrala jsem si nějakou tu oblast, no a normálně, když to takhle pustím, tak vlastně postupně to i komentují, když nahraje video, tak je komentují, takže vlastně potřebujeme oxid uhličitý a vodu, zelenou rostlinu, sluneční energii, hlavním produktem fotosyntézy je cukr, vedlejším je kyslík. No a vlastně já tady mám takhle vlastně, co je podmínkou, takhle to postupně rozklikávám a děti už to vědí. Není problém, aby prostě tohle to nevěděli, co je fotosyntéza, mají vybrat možnosti, rozklikat, jo, to jsou také ty moje prezentace, kde vlastně společně mluvíme a doplňujeme, takže pak se snažím, aby to nebyl jenom výklad, ale aby vlastně ty děti se mnou pracovali a prostě pak na konci je takhle, jako dávám nějakou takovou otázku na závěr, že se na ně těším a prostě je tyhle ty obrázky taky táví, takže pak využívám i tohle, ze začátku jsem se trošku styděla, ale teď už jsem taky jako zvykla, už to jde. Tak, no a protože učím i chemii a chemie je vlastně velmi komplikovaná, když jsme byli v Petrov galerii, tak já jsem tam měla prezentaci na hybridizaci atomu uhlíku, to je velmi komplikovaná látka a studenti to strašně těžko pochopí, ale musím říct, že odkdy mám Korint, a to jsem říkala i v té Petrov galerii,
Já jsem měla prostě úplně super, ještě i v loni maturantům jsem vysvětlovala a sdělili jsme tyhle ty různé animace a realizace přes Corin je úplně skvělá. Takže jako i já jsem ji pochopila mnohem lépe než před Corintem. Tak a tady vlastně, já bych to dala asi možná tady sem, mám vlastně nějaké izomery. Izomery jsou prostě látky, které mají stejný sumární vzorec, ale liší se prostě prostorovou orientací. A tady mám, buď jsem si natočila video, anebo tady mám přímo, když na to kliknu, tak se dostanu do Corintu. Proč to mám dvakrát? Protože teď jsem doma, v notebooku mám Corint a všechno dispozici, takže vlastně já to tím studentům takhle naklikám a oni vlastně to vidí takhle. Když na to kliknu teď, tak prostě studenti teď jim to vysvětlují, ukazují, to znamená, máme dvě látky, oni jsou úplně stejné, takže jenom byla jinak otočena. Tady zase jenom otočíme látku a zase vidíte, jsou stotožnitelné, to znamená, nejsou to izoméry, ale tady poslední látka, já ve škole používám i modely, takže vlastně si modelujeme ty molekuly, ty sloučeniny a vlastně tady pak vidí, jo, a tady už vidíme, že to je vlastně ta geometrická izomerie, kde je transizomer a cis izomer. Jenomže pokud oni tu aplikaci doma nemají, tak je to vlastně pak těžké vidět to iba jenom u mě na hodině, tak proto já jsem ještě vlastně udělala i to, že jsem to nahrala, jo. A vlastně tohleto si pak studenti, kteří dostanou moji prezentaci, jim nazdělím, normálně takhle můžou zapnout a ještě jednou se na to můžou podívat. Poslední věci už i se snažím namluvit, protože vlastně jak pak jsou doma nebo nejsou na distanční výuce, byli u lékaře, tak jim to chybí, tak třeba to takhle trošku vysvětlím, takhle ty popisky. Takže používám i tyhle ty videa. Ukončím a ještě jednou to ukážu. Vlastně to je tady ten vložení a tady mám nahrání obrazovky a já si vlastně vyberu, co chci. Jinak, ještě jedna věc, co bych chtěla ukázat. Tady vlastně já už mám ten Corint. To znamená, když si dám tady Corint a najdu si chemii, tak tenhle ten model vlastně mám tady odsud stereoizomerie. To jsou cis a trans a vlastně to je tenhle ten obrázek, tenhle ten 3D model, který vlastně tady teď aktivní není, ale jakmile spustím prezentaci a na něho kliknu, tak se tam vlastně dostanu. Takže to tady můžu vymazat, protože to tady už mám, ale vlastně tady už v té prezentaci už mám vlastně k dispozici všechny obrázky, které já pak potřebuju a tady si je vložím. To jsem vlastně včera nějak zapomněla o tom říct. A tady ještě mám jeden. Tady mám opět něco, je to zase taky podobné, takže mám teda optickou izomerii, zase to jsou takové docela komplikované pojmy pro ty studenty, jo, antipody, enantiomery, takže opět to ta samá varianta, nahrála jsem jim to a mezi tím, když mám takhle distanční výuku, tak to tady nasnímám, kdykoliv vlastně oni se za chvilku spojí a oni říkají, paní Čoko, to je strašně rychlý, ano, takže já to stopnu a teď vlastně vidí, že vlastně ty dvě látky, které tam máte, nejsou stotožnitelné, nelze z ní udělat jednu, je to jako tak, jako když máme pravou ruku a levou ruku, tak prostě nejde to stotožnit, jo, takže ty zrcadlové obrazy mají takzvané chirální uhlíky, je to prostě chemie. Já mám chemii strašně ráda a vlastně chtěla bych, aby to bavilo i studenty, tak proto takhle. Takže tady to mám takhle nahrané, to jsou ty videa, jo, a tady mám třeba ještě taky opticky aktivní látku, takže tady se na ní společně podíváme a jejich úkolem je zjistit, zda třeba to je alanin, aminokyselina je opticky aktivní, má chirální uhlík a oni to uvidí, protože já s ní můžu točit. A uhlík, který má čtyři vazby, všechny různé, tak je opticky aktivní. A tady krásně můžou vidět, že tenhle ten uhlík má čtyři vazby různé. Naopak tenhle ten má tři vodíky stejné, tenhle ten má třeba tady ty dva kyslíky. A krásně to můžu přiblížit, roztáhnout. Dokonce tohle kuličkový model v chemii používáme kalotové modely, které jsou vlastně právě takové reálnější samozřejmě, ale pro ty studenty to je prostě víc komplikované, není to tak pochopitelné, jako když tady vidí kuličky zvázané s nějakými tyčinkami a vidí, že to je vazba, když víme, co to je vazba a tak dále. Takže pro ty maturanti, co se učili aminokyseliny a tuhle tu optickou izomerii a tak, úplně super, bych řekla za mě.
Takže to je izomerie. No a poslední věc, co tady mám, ještě bych chtěla ukázat, v tom Korintu jsou i nahrané pokusy, protože tohle jsem vlastně všechno ukazovala, to mám všechno, to je to samé, já to tady posunu. Tak, opět tady mám zase ty tři izotopy vodíku, všechno krásně tady funguje, já si tady to nahraju, mám protium, deuterium, tritium a pokud chci ukázat studentům všechny tři, tak je ukážu, vidí hezky, čím se liší, ještě je přiblížím, aby tady viděli ty proton a neutron, jo, že jeden tenhle ten neobsahuje, ten obsahuje, vidí, jak ten elektron, jakou má energii. Takže asi takhle. A na závěr teda já se podívám na ten pokus. Já teda pokusy dělám ve škole. Naštěstí jsem před tou pandemií, před tím koncem, my jsme brali vodík a já jsem to, ten pokus jsem jim udělala s vodíkem, ale já to dělám do plechovky, takže to je fakt rána obrovská. Ale pro zajímavost, takže tady vlastně si na to klikneme, tady jo, hrozí nebezpečí, musí dávat pozor a takhle vlastně krásně já pak vysvětlím, představím tenhle ten pokus, k čemu tam došlo. V poznámkách to tady krásně máme napsané, máme tady napsanou i reakci, které došlo. Vodík, jakým způsobem vodík vyrábíme a vlastně to je reakce vodíku s kyslíkem, která se projeví takovým způsobem. Akorát co mi tak jako vadí, že tady není jako zvuk, jo, že ten výbuch vodíku je doprovázen takovým štěknutím a tady vlastně jenom není. A je to tak, já to fakt dělám s plechovkou a to je rána obrovská, jo. Takže tohle jsem ještě naštěstí stihla. Pozor zase, pokud to nemají doma, tak tady mám natočené video, nahrala jsem to zase, jo. Takže to tady zase můžou takhle vidět a tohle už vidí i doma. Ale samozřejmě dávám i odkazy, mám tady hodně odkazů i na internet, kde vlastně možná i tady budu mít nějaký odkaz, kde vlastně našla jsem moc hezké video na výbuch vodíku a je to doprovázené i takovým komentářem. No a na závěr úplně ještě chci ukázat tohle. Pak když skončíme a máme, o kterou sloučeninu se jedná, tak jsem tady nafotila, využila tři modely, tři sloučeniny. Studenti mají hádat, co to je. Jednak umí vlastně, kolika vázní je který. A to už by to měli vědět, předtím jsme si říkali, bílé molekuly jsou vodíky, takže to jsou sloučeniny vodíku. No a tady vlastně všechno na to, že to je sulfán, silán anebo peroxid vodíku. Tak. Takže ty prezentace mám takhle ve velkým, jo, využívám ten Korint skoro na každých hodinách, protože mi to, jak říkala paní Popanová, taky mi to hodně ulehčí i výklad a umí si to studenti pak představit. A hlavně mě to i samé pomáhá. Já prostě strašně moc věcí i z těch poznámek jsem pochopila až teď, jak člověk učí. Takže asi takhle. Tak, bych to asi zavřela, neukládat a ukončím teda sdílení. Tak, takže pokud by byl nějaký dotaz, nebo nevím, či to takhle stačí, nebo ještě něco. Díky moc za poutavou prezentaci. Tam jsme měli možnost vidět celou řadu zase způsobů použití Korintu. Viděli jsme ty 3D modely, ať už statické nebo animované. Viděli jsme vlastně způsoby, jak s nimi natáčet videa. Měli jsme možnost taky vidět ta videa samotná v té aplikaci, ta chemická, ty chemické pokusy. Taky se mi moc líbily vlastně ty aktivizační prvky, to znamená ta tajenka, jo, nějaká interakce s těmi studenty vlastně na dálku, aby taky zapojili své mozkovny, aby vlastně pracovali nějak prakticky s tím obsahem. A viděli jsme vlastně, že vy používáte ještě tu starší verzi aplikace Korintu a zmiňovala jste tam vlastně, že když studenti nemají možnost k té aplikaci mít přístup,
tak vlastně pro ně nahráváte ta videa. Takže to je určitě jeden způsob nahrát pro ně videa, když prostě nemají k té aplikaci přístup. Nicméně tady zase zdůrazním, že pakliže už disponujete tou novou verzi, tou online verzi Corentu na platformě Lifelike, tak už můžete s nimi sdílet i ty odkazy, ať už přístup vaši studenti mají nebo nemají. A já vás teďka ještě poprosím po tomhletom mojím shrnutím, jestli byste mohla ukázat vlastně náhled do těch vašich učeben Classroom, Google Classroom. Možná jsou mezi vámi i tací, byť myslím, že Microsoft Teams je většinově používaný přístroj pro komunikaci a vedení hodiny, tak zda byste i vy mohla ukázat kolegům, jak používáte Google Classroom. Ano, tak doufám, že se mi to teda povede nazdílet, jo. Já právě, že jsme to... Jo, aha, karta prohlíže, že tak už to vidím. Dobrá, super. Tak, já to tady nazdílím. Já bych si možná vybrala, tak tady mám vlastně, já to dám na začátek, na kurzy. Tady mám takhle kurzy, které třídy vlastně učím. Tady kdybych se teda podívala do ty primy, prima B, a najdu si, my teď máme nové, já mám i svůj přírodopis, ale tady to máme vlastně všechno, aby ty studenti měli všechno v jednom, tak tady vidíte, že mi už odevzdávají práce. Tady bude ta tajenka, buňka, potravní vztahy, zvláštní potravní třeba vztahy jsem jim tady dávala, takže tady jim vlastně vkládám já tyhle ty prezentace tady do toho. My to máme vlastně teď takhle trošku společně pro všechny studenty, ale já jsem ještě v loni měla tady takhle, kdybych, můžu vybrat tenhle ten třeba, moje chemie sexta, tak tady vlastně tím mojím třeba tady mají vložený, dobře, vkládám celou prezentaci na vodík, pátek už zkouším, takže tady oni si vlastně kliknou, no a podívají se na ní. Takže takýmto způsobem jim já tady vlastně sdělím taky nějaké různé úkoly a tak dále. Slonská termodynamika, chemická kinetika, prostě tyhle ty věci. Takže ještě jenom máme tady kurzy, tady si vyberu třídy, které učím, no a tady vlastně studenti pak se nahlásí a vědí přesně, i tady nám vlastně probíhají ty meety. Takže my nepoužíváme Microsoft Teams, ale my právě používáme Google Classroom a vlastně všechno, co se tady jedná. Tady pak vlastně máme učebnu, meet, disk, různé fotky, všechno si tady nasdílím, takže to mám v jednom. Stačí takhle? Jasně, díky moc. Já jsem právě chtěl ukázat to srovnání Teams versus Google Classroom pro ty učitele, kteří případně preferují třeba platformu Google. A ještě jednou zmíním, že v podstatě přímo z té online verze aplikace na platformě Lifelike můžete sdílet do Teams a také můžete sdílet do Google Classroom. Takže zase jedním, dvěma kliknutími můžete, ti z vás, kteří používáte Google Classroom, sdílet ty 3D modely, respektive odkazy na ně, do vašich učeben a zadat třeba úkol, nějaké cvičení, nebo nějakou rychlou otázku pro vaše studenty. Jedna otázka, paní Balcerová, než předám slovo Čeňku Kodejškovi. Vy, a to jsem neřekl na úvod, i když byste to zmínila během vaší prezentaci, vy děláte takovou zábavnou chemii do škol, respektive do mateřských škol, formou různých pokusů. Nezvažovala jste něco podobného i právě během pandemie, alespoň teda dokud nebyly zavřené úplně všechny mateřské školy? No, já vlastně mám v kabinetu 3 krabice připravené, kde jsem vlastně tu zábavnou chemii měla realizovat někdy, myslím, v dubnu nebo v březnu, jak jsme měli jarní prázdniny v Náchodě, ale ten týden vlastně zavřeli školy a já už jsem to měla zakázané a vlastně odtedy vůbec prostě jsme se do školek nedostali, takže já vlastně ani toho roku prostě to nešlo. Měli jsme jen chodit do školy a tak, je to takové hodně, jsme to měli striktně dané, že musíme být vlastně jenom ve škole. Takže určitě, pokud se to rozvolní, tak já hned skočím po nějaké mateřské školce, protože mám asi 4 nabídky, 2 už jsou hned na prvním místě a hned, když budu moci, tak tam jdu, ale zatím to prostě nejde, no.
A já jsem právě mířil tam, jestli vidíte nějakou příležitost třeba to zkusit i distančně, třeba právě formou nahrávání videí a vlastně vizualizace digitálního obsahu, tak třeba možná inspirace do budoucna. Já doufám, že už brzo se do nějaké mateřské školy budete mít možnost podívat. Já myslím, že my všichni doufáme. Jasné, to určitě, ale já jsem zastáncem zase toho, že ty děti v mateřských školkách, oni to chtějí vidět. Oni si na to chtějí šáhnout. A cokoliv si můžou pustit v televizi, v počítači a tak dále. Já se podívám na hezké pokusy, ale prostě je něco úplně jiného živý pokus, jako před publikem, a něco jiného je, když se prostě koukáte na takovéto video. Takže a ty děti tam se mnou spolupracují, oni se prostě těší a já mám takové, že čary, máry a braka, dabra a tak dále a vlastně z té chemie děláme takovou alchymii a ty děti jsou nadšené a pak jsem strašně ráda, když se to líbí i učitelkám, že to není jenom pro děti, ale i pro ty učitelky a já to nedělám sama, já mám k tomu studentky, tak mám, už jsou čtvrťáčky, takže budou maturovat, pak jsem školila i jiné, no ale jsme se k tomu ještě nedostali teď u školního roku, takže doufám, že se nám to povede a že ta pandemie skončí a budeme fungovat tak, jak jsme fungovali předtím. Díky moc za váš čas dneska, za vaši prezentaci a já vlastně plynule předám slovo Čeňku Kodejškovi z Novobydžovského gymnázia a vlastně vy, když jste zmiňovala ty pokusy, tak my dneska budeme mít možnost vidět, jakým způsobem doktor Čeněk Kodejška používá ty nové interaktivní 3D modely aplikace Corint právě v jakési virtuální nebo digitální nebo online učebně se svými studenty, jakým způsobem vlastně to používá v něčem, co už bychom pomalu mohli nazvat projektovou výukou. Nicméně já mu předám slovo, aby to uvedl on sám. Čeňku, slyšíme se? Slyšíme se, Martine. Výborně, já tě slyším dobře. Tak, vítám tě mezi námi. Jenom uvedu, měli jsme možnost vidět vlastně prezentace výuky druhého stupně základní školy. Paní Balcerová učí, ať už vlastně ty nižší stupně víceletých gymnázií, tak ty vyšší stupně těch vyšších gymnázií. Ty, myslím, učíš spíš na tom, nebo aspoň aktuálně na tom vyšším gymplu, tak se moc těšíme na tvou ukázku virtuální laboratoře a jak vlastně k tomu používáš ty 3D modely. Tak, já děkuji za předání slova. Dobré faunovo, velmi pozdní odpoledne všem kolegyním a kolegům. Jak už Martin zmiňoval v samém úvodu, předem se omlouvám, že mě teda asi neuvidíte, protože mi nefunguje webkamera, ale snad to nebude vadit, protože stejně rychle přejdeme k těm 3D modelům. To, co já bych vám chtěl ukázat, je vlastně způsob, jak některé z těch připravovaných interaktivních modelů můžeme využít vlastně třeba při prezenční výuce v rámci badatelsky orientované výuky, můžeme vlastně ale také současně využít při přípravě nějakého projektového dne, případně projektových dnů, projektového týdne. No a já jsem to využil včera de facto a předevčírem u svých studentů třetího ročníku, kteří vlastně vykonali jakousi virtuální laboratorní práci právě s tím interaktivním modelem kivadla. Já zkusím rovnou nazdílet tedy zase tu svoji obrazovku. Doufám, že uvidíme rychle všechno. Tak, jenom si potvrdím s Martinem, jestli... Ano, vidíme, díky. Interaktivní kivadlo
Korin. Tak Martin už ho trošku představil. Ty další modely, které se chystají, nutno podotknout, že tyto modely jsou jaksi teprve v přípravě, nicméně už některé fungují natolik hezky a dobře, že se dají použít. K dispozici byste je měli mít všichni ti, kdo máte, máte ten Korint 3D, ty starší verze Korintu toto nemají. A zatím teda ještě nejsou, ale určitě snad brzy budou i součástí toho lifelikeu. Takže to, co já jsem s těmi studenty chtěl udělat s tím kivadlem, je to, co vlastně v té prezenční výuce víceméně změřit nemůžou, protože ve třetím nebo ve druhém ročníku záleží, kdo to kde má podle těch školních vzdělávacích plánů, tak se vlastně ve fyzice vyučují kmity, mechanické kmity, mechanické vlnění a jednou z těch kapitol je i kapitola o kivadle a jsou celkem hezké laboratorní klasické práce, jak ověřovat například závislost periody na délce kivadla. S délkou problém není, tu si každý žák může, ať už ve škole, nebo případně i doma, vytvořit si kivadélko, které zavěsí na různě dlouhý závěs a změřit si někde na stopkách na mobilu tu periodu. Co je problém? Je problém s tím gravitačním zrychlením, které tady velice špatně nebo téměř vlastně vůbec nemůžeme měnit, simulovat, i když jsou i taková nějaká zvláštní kivadla, která umožňují měnit gravitační zrychlení, ale pouze do té hodnoty 10. Takže ten interaktivní model toho kivadla je fantastický v tom, že já jsem vlastně chtěl, aby si vyzkoušeli tu druhou závislost na tom gravitačním zrychlení. Kdyby tedy byli ti žáci standardně prezenčně ve škole, tak bych jim dal za úkol, aby si na svých školních, která my máme v laboratoři fyziky, asi 8 notebooků, žáci pracují ve dvojicích většinou, tak aby si otevřeli ten interaktivní model a když se tady přepnou do té augmentované reality, tak kromě toho, že jak jsme viděli v těch předchozích prezentacích, ta augmentovaná realita umožňuje vytvářet třeba fotky. Jestli se to podaří přepnout, tak ona umožňuje i natáčet víceméně videa. Takže jejich úkolem by bylo nejprve vytvořit takové krátké video. Stačí v zásadě video 10-20 vteřin a uloží se někde na disk ve formátu MP4 k dalšímu nějakému zpracování. Tím, že jsou teďka ti studenti doma, tak vlastně já jsem jim ta videa trošku předchystal, nachystal jsem jim nějakých zhruba 10 videí právě s různou hodnotou toho gravitačního zrychlení, kterou tady můžeme měnit tímto posuvníkem. Vidíme tedy třeba hodnotu teďka gravitačního zrychlení na měsíci, standardně Země, pak je tady pravděpodobně Slunce. A tato videa potom měli vlastně nadále zpracovat formou videoanalýzy. Pokud někdo používáte videoanalýzu, tak určitě víte, že je to, řekl bych, velice zase z pohledu té aktivizace netradiční a pěkný nástroj, jakým můžeme vlastně vyhodnotit libovolný pohyb, který zaznamenáme, ať už teda reálně třeba na mobilní telefon, nebo teda virtuálně v případě tohoto modelu Korintu. A zase existuje spousta programů, které tu videoanalýzu umožňují provádět. Pokud třeba pracujete s Vernierem, který my máme ve škole, tak i Vernier umí udělat videoanalýzu poměrně sofistikovanou, včetně toho, že tam tuším hnedka třeba ta perioda v případě toho kivadla je zjistitelná a hned se ukáže. Nicméně já jsem teda použil jiný program, který možná někteří z vás také znáte, je to program Tracker a celé vlastně, když se přepnu tady někde na své webové stránky matfis.eu,
tak jsem jim to nachystal víceméně do takové podoby, že tady ty děti tedy v nějakém zip souboru měly 11 videí, která měly postupně zpracovat. Mají tady i ten tracker, ten program, který je volně šířitelný, takže ten si rozbalí, nainstalují na svůj počítač, mohou s ním pracovat. Potom tady mají ještě další nějaká demo, vlastně videa, jak se ta analýza provádí. No a tady jsem jim tedy zadal jakýsi pokyn pro vytvoření té virtuální laboratorní práce a případně, kdo ještě nikdy nepracoval v tom programu Tracker, tak tady je zhruba takový nějaký videotutoriál krok po kroku, jak se ta videoanalýza provádí, pokud byste třeba i vy to s dětma chtěli zkusit. Výsledkem tedy bylo, já to tady nebudu ukazovat všechno, protože čas letí, tak vlastně, když ty děcka si nahrají to video do toho trackeru, tak uvidí vlastně to video postupně, ty sekvence, si můžou pustit vlastně to video v tom programu. Zase já tady potáhnu nějaký ten, no to teda reaguje dost pomalu. Tak vlastně ten princip toho té videoanalýzy je ten, že se označí nějaký bod na tom tělese a ten program si pak vlastně už sám umí sledovat ten označený bod při tom pohybu a vlastně výsledkem je potom víceméně nějaká časová závislost toho pohybu. Ten tracker je dobrý v tom, čili ten výsledek v případě kivadla, jak tady vidíte, třeba je tato krásná sinusoida. Co je dobré třeba na tom trackeru je to, že on umí různé pohledy různých veličin na té ose Y, čili tady, když rozkliknu, tak vidíte, že kromě Xové, Yové pozice, to umí i vlastně vektory rychlosti, zrychlení a spoustu dalších veličin, takže potom už tedy sofistikovaně můžou ty žáci s tím pracovat v nějakém dalším rozšířeném režimu. V tom jednoduchém pohledu, když teda měli zjistit třeba velikost té periody, tak prostě si určili nějaké dva body, řekněmeš na té ose na nule a z hodnot nebo z rozdílu těch hodnot tedy určili velikost té periody. Umí vlastně ten program tracker udělat i jakousi, řekněme, sofistikovanou analýzu proložením těmi nalezenými hodnotami nějakou funkcí. Zase to už bych odkázal na ten videotutoriál, ve kterém je to ukázané. Takže je to celkem pěkný program na to, že je zadarmo, tak funguje hezky. Tak, čili oni zjistili nějaké hodnoty třeba té periody a zpracovali tedy protokol, kde kromě tedy tabulek potom vlastně jedním z výsledků toho protokolu, jak tady vidíme zrovna u jednoho žáka, je tedy zjištěná závislost té periody na tom gravitačním zrychlení. Tu závislost grafickou vlastně zase vytvářeli v programu v Excelu, takže vlastně víceméně já třeba trošku nutím ty žáky, aby ty počítače používali nejenom tedy k nějakému hraní her a kdesi čehosi, ale hlavně k tomu, aby teda se naučili pracovat a používat její prostě do té výuky třeba v té fyzice, takže protokoly musí dělat ve Wordu, musí umět ty vzorečky tam zapsat v tom editoru rovnic, no a veškeré vlastně zpracování dat, včetně různých statistických odchylek, pak dělají v tom Excelu. Takže tady vidíme tedy nejenom průběh té funkce, která se, myslím, velice dobře povedla, ale i student si tady všiml a pak někde dále slovně ohodnotil hodnotu toho koeficientu a víceméně tady, když zalistuju trošku dál, tak dospěl k nějakému správnému závěru, že perioda kivadla je nepřímo úměrná druhé odmocnině stíhového zrychlení. Takže to je asi můj příspěvek k tomu, jakým způsobem můžeme ty interaktivní modely toho Korintu vlastně využívat
jak říkám, k té badatelsky orientované výuce, případně virtuálním laboratorním cvičením. A já osobně se určitě těším na další modely, které se připravují, ať už to jsou modely z oblasti elektřiny, magnetismu, kde jsou velice pěkné vlastně voltmetry, ampermetry, analogové, digitální, takže myslím si, že Korint udělal za ty dva roky, co ho znám, velký skok kupředu a vlastně ty interaktivní modely, které vlastně momentálně vznikají a vyvíjejí se další, tak tuším, že vznikají zejména i na základě vlastně vašich nějakých požadavků z toho setkání v Brandýse, kde jsem také chviličku něco povídal. Takže ode mě asi, Martine, takto zatím vše, jestli... Díky moc za tvou prezentaci, Čeňku, díky moc za ukázání toho, jak lze ten Korint použít právě pro nějakou projektovou výuku, nikoliv teda synchronně, tak jak jsme měli možnost vidět, ty předchozí prezentace byly víc o tom, jak používat ten Korint teď a tady v přímém online kontaktu se studenty. Ty jsi ukázal způsob, jak vlastně to používat asynchronně, víc projektově a možná trošku víc badatelsky. A i o tom bude vlastně následující příspěvek, respektive jeho závěrečná část doktorky Milady Teple, která nám poví něco o tom, co vychází z toho výzkumu, který realizovala Karlova univerzita ve školách a ve třídách Hradeckého kraje. Takže moje otázka původně směřovala právě k tomu, jestli by si mohl trošičku popsat vlastně, jak probíhal vývoj nebo revize těch 3D modelů, nebo jak probíhala tvoje spolupráce s firmou. Já myslím, že si to vlastně shrnul. A děkujeme za tvoji participaci a tím vlastně bych chtěl vyzvat fakt i další účastníky. Budeme moc rádi, účastníky tohoto webináře, budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu. Jsme otevřeni spolupráci a třeba další příští interaktivní 3D modely v chemii nebo v biologii mohou vzniknout právě i díky vašim cenným didaktickým poznatkům a vaší zkušenosti. Takže díky moc. Já tímto předávám slovo Miladě Teple z Přírodovědecké fakulty Karlovy univerzity. A jenom zmíním, že se pomalu blížíme do finále, čeká nás vlastně poslední příspěvek, než budu mít možnost to velmi rychle a krátce uzavřít a než případně dám prostor nějakým závěrečným dotazům. Tak, Milado, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Vělí. Tak. A vítám všechny, mé jméno je Milada Teplá, jsem z Čudovské fakulty Univerzity Karlovy z katedry učitelství a didaktiky chemie a já bych vás ráda seznámila s výsledky didaktického výzkumu, který velmi úzce souvisel právě s aplikací Korint a vlastně s implementací aplikace do školní praxe. Tak já jsem během toho začala sdílet video, během toho, co jsem na začátku povídala, ta video prezentaci. Tak, já jsem vlastně realizovala didaktický výzkum, realizovala jsem ho v Královéhradeckém kraji a ten výzkum, nebo si vlastně kladl za hlavní cíl zjistit, jaký vliv má aplikace Korint na žáka. A to konkrétně na jeho vnitřní motivaci, to znamená na zájem, na jeho ochotu vkládat úsilí do výuky, na to, jestli má pocit, že tomu porozuměl, na to, jestli má pocit, že to učivo, které bylo probírané, je pro něho nějakým způsobem přínosné. To je ta vnitřní motivace a potom jsme zkoumali taky to, jestli to používání té aplikace Korint ve školní praxi má taky nějaký vliv na úroveň nabitých znalostí. Tak, realizovali jsme to v Královéhradeckém kraji,
Celkově se nám zapojilo 11 vyučujících a data jsme získali od 565 žáků, což lze považovat i vzhledem k těm charakteristikám toho výzkumu za výzkum, který je nějakým způsobem už statisticky průkazný a některé ty výsledky se dají zobecnit na celý Královéhradecký kraj. Jenom stručně řeknu, jaká byla metodologie toho výzkumu, abyste rozuměli, co jsme vlastně porovnávali a jakým způsobem jsme dospěli k těm výsledkům. My jsme vlastně těch 11 vyučujících, který jsme měli k dispozici, tak vlastně naše podmínka bylo, aby ty vyučující učili paralelní třídy. A aby jsme měli vždycky od každého vyučující kontrolní třídu a experimentální třídu. S tím, že v kontrolní třídě ten vyučující vyučuje způsobem pro něho běžným, když to té experimentální třídě vyučuje s podporou té aplikace Corint. A potom jsme vlastně porovnávali získané data mezi tou kontrolní skupinou, respektive těmi kontrolními třídami, a experimentální skupinou. Takže vždycky jsme vlastně tam eliminovali roli toho učitele, protože role učitele je velmi významná. Tak, jenom pár výsledků, nebudu vás zatěžovat grafy, tabulkami a tak dále, jenom prostě pár těch asi pro nás teď v tuto chvíli nejvýznamnějších výsledků. Ten výzkum byl realizován v roce 2018 na konci a 2019 na začátku. To znamená těsně předtím, než vypukl ten problém a začaly se uzavírat školy, takže naštěstí jsme to všechno stihli, data jsme nazbírali, už je máme statisticky zpracované, máme to i popsané, všechno vlastně už je hotové, ten výzkum už je vlastně celý hotový, sfinalizovaný a výsledky jsou k dispozici, nebo vlastně firma Corint má k dispozici. Tak, a teďkon vlastně, co tam vlastně ukazuje ten obrázek? Ten obrázek ukazuje, jaký jsou vztahy mezi těmi složkami větší motivace. Teda neukazuje tam konkrétní veličiny, ale spíš tam ukazuje to, že vlastně mezi všemi těmi čtyřmi složkami větší motivace, které my jsme zkoumali, to znamená význam učiva, porozumění, zájem, vkládat úsilí, byly nalezeny velké korelace. Jo, velké korelace, to znamená vlastně, když mám tu korelaci mezi nulou a jedničkou, protože to byly všechny pozitivní korelace, tak to bylo třeba žádná celá 8, žádná celá 7, žádná celá 9 a tak. S tím, že největší ty korelace byly mezi významem a zájmem, jo, takže prostě z toho vyplývá to, že pokud já chci nějakým způsobem zaujmout toho žáka, tak musím taky nějakým způsobem podpořit význam, tu složku toho významu učiva. Korelace mezi porozuměním a zájmem a tak dále. Takže všechny ty složky mezi sebou významně korelují a je zapotřebí podporovat všechny ty čtyři složky. A bylo to úplně jedno, jestli to bylo v té kontrolní výuce anebo v té experimentální výuce. Ty výsledky byly srovnatelné. Tak, teď už ukazuju graf, který mi říká, jaký vliv má aplikace Corint na vnitřní motivaci žáka. S tím, že vždycky mám čtyři sektory, by se dalo říct. Na tom grafu mám vždycky dva sloupce, které se týkají zájmu, další dva sloupce se týkají úsilí, další dva uvědomění si schopností, to znamená to porozumění, jestli ten student má pocit, že tomu porozuměl. Poslední dva sloupečky se týkají hodnoty. S tím, že vždycky ten první sloupeček se týká tradiční výuky, ten druhý sloupeček se vždycky týká experimentální výuky. Takže vlastně tento je pro tu tradiční, tento je pro tu experimentální. Tento sloupeček z toho úsilí, ten, co má vlastně ten medián 4, tak je pro kontrolní skupinu a ten druhý sloupeček je pro experimentální a tak dále. To číslo, to Gčko nad tím vlastně mi říká, vlastně všude vidím nárůst. Já vidím u zájmu, u úsilí a tak dále, vidím nárůst mezi tou tradiční a experimentální skupinou. Tak a já vlastně jako, když to chci nějakým způsobem zhodnotit, tak musím říct, jak velký je ten nárůst. Nestačí mi pouze porovnat ty dvě hodnoty, 40,57 a 5,86 a dělat mezi tím nějaká procenta. To prostě v tuto chvíli nestačí, nedělá se to. Dělá se to pomocí hodnoty. V tomto případě jsem používala Gčko, je to vlastně hodnota Hedgehogovo G, je to vlastně hodnota, která mi ukazuje, jak velký byl rozdíl mezi tou kontrolní a experimentální skupinou. Tak, a
Když se podíváme na ta čísla, tak vlastně, když je to větší než žádná celá 8, tak se dá říct, že ten rozdíl je opravdu veliký. Takže vidíme u toho zájmu a u té hodnoty, že ten rozdíl mezi kontrolní a experimentální skupinou je opravdu veliký. A u té uvědomění si svých schopností je ten efekt aplikace korin středně silný a u toho úsilí už je slabý. Tam že ta, vlastně ta ochota žáka sice vzrostla, ale nebyl to skok, který by asi více potěšil. Samozřejmě je strašně důležité dělat to, zkoumat v nějakém časovém období a zjišťovat i, jak se to mění v průběhu času. Protože za začátku tam je wow efekt. Žáci najednou vidí něco nového, výuka se trošičku změní a zvýší se tím automaticky pozornost, zájem a všechny ty složky, protože mezi sebou korelují. Takže my jsme to zkoumali i vlastně po 3 měsících intenzivního užívání, respektive takového užívání, že učitelé v případě, že to šlo, tak nějakým způsobem do těch svých hodin vždycky inkorporovali nějaké scény z aplikace Korint. Tak samozřejmě už tam vidíme propad mezi tím druhým a třetím sloupečkem, vlastně ten, radši to vysvětlím, vždycky první sloupeček z té čtveřice, nebo první sloupeček z té trojice. Tak první sloupeček je tradiční hodina, druhý sloupeček je první experimentální, to je taková ta hned první, poprvé se žáci setkali, a ten třetí sloupeček je po těch 3 měsících intenzivního užívání. Vidím mezi druhým a třetím sloupečkem propad, kromě složky úsilí, tam propad není, tam to zůstalo stejné. Nicméně, když vlastně porovnám tu první hodinu, nebo tu tradiční hodinu, s tou experimentální, tak můžu vidět, že v tom zájmu, u zájmu a u hodnoty jsou ty efekty ještě, všude jsou pozitivní, ale u té hodnoty ten efekt je středně silný až silný, u toho zájmu je ten efekt středně silný a potom nám klesá, u toho úsilí nám zůstalo stejné, to bylo jedno, jestli to bylo první experimentální hodině nebo poslední experimentální hodině, a uvědomění si svých schopností, ten efekt a tam byl velmi slabý už na to porozumění. Samozřejmě je to velmi ovlivněný dobou toho testování. My jsme ty poslední vyučovací hodiny byly v jedné etapě, protože jsme to dělali ve 2 etapách. V jedné etapě to byly červnové hodiny, kdy už asi tušíte, že žáci nejsou tak příliš koncentrovaní na tu výuku. A v té druhé etapě to bylo těsně před Vánoci. Takže tam samozřejmě to je trošičku negativně ovlivněno, ale zase můžeme vidět, že tam nějaké, i přesto, že to bylo v tomto období, nějaké pozitivní efekty jsou. To je ta větší motivace. Poslední graf, který tady mám pro vás přichystaný, je, jaký vliv má aplikace Korint na dosažené znalosti. My jsme to testovali v chemii a testovali jsme to v biologii. V chemii jsme to dělali v 8 a v 9 a v biologii taky, vlastně takže přírodopisu v 8 a v 9. A máme před sebou 8 sloupečků s tím, že ty první 4 sloupečky se týkají chemie, další 4 sloupečky se týkají biologie. Ten modrý sloupeček je vždycky kontrolní skupina, to jsou ty kontrolní třídy. Červené sloupečky, to je ta experimentální skupina, experimentální třídy. A já vlastně zase pozoruju rozdíly mezi těmi kontrolními a experimentálními třídami. Na začátku jsme museli dělat pretesty, to znamená znalostní testy, aby jsme zjistili, jestli ty skupiny jsou vyrovnané. To se nám statisticky potvrdilo, že jsme měli vyrovnané skupiny, neměli jsme nějaké odchylky mezi třídami, výrazné, staticky významné a i věcně významné odchylky. A potom vlastně můžeme si všimnout, že v té chemii tam ten nárůst nebo ten vliv na ty nabité poznatky je patrný. Je dokonce patrný statisticky signifikantně, dá se to nějakým způsobem zobecnit na POP, na ten Královéhradecký kraj. A ten vliv, to G, když se na to podíváme, je 1,916, což je opravdu velký vliv. Takže na ty výsledky v testu chemie měla aplikace Korint velký vliv. Když se podíváme na tu biologii, respektive přírodopis, tak ty výsledky, byl tam naměřen
slabý až středně silný efekt pro tu přírodopis, pro tu experimentální skupinu to je teda pozitivnější, nicméně ty rozdíly nebyly natolik markantní, aby že to platí pro celý Královéhradecký kraj. Samozřejmě vysvětlení je snadné, prostě chemie je abstraktní, nebo často bývá vykládán abstraktně a žáci potřebují tu konkretizaci. A tu konkretizaci nám právě usnadňuje používání vizualizačních pomůcek, jako je právě například ta aplikace Corint. Samozřejmě jsou důležité, je důležitá zpětná vazba od učitelů. Tam to byla zpětná vazba od žáků, tak nás také zajímalo, co si o aplikaci, o samotné aplikaci myslí učitelé. Tak, ze začátku jim měli pocit, že přípravě věnovali více času než při přípravě na tradiční výuku. Nicméně potom vypověděli, že vlastně, když už si ty aplikace nebo ty prezentace upravili, tak čas již byl srovnatelný. Modely jim přišly zajímavé, atraktivní, zábavné a žáci se učitelům jevili jako motivovanější, aktivnější a pro látku více zaujatí. A vypověděli, že aplikace Corint dle jejich názoru zlepšuje představivost žáků a dle aplikace Corint měli pocit, že lépe prezentují učivo a chválili si výuku metodou CLIL, vlastně protože aplikace Corint má vmezeřeno ty různé jazyky, takže učitelé, třeba pokud to byla kombinace německý jazyk, chemie, což jsme také měli, tak mohli vlastně používat, prostě propojovali si ty dva obory, tu němčinu do té chemie a tak dále. No a v neposlední řadě projevili zájem o další modely, o interaktivní modely, o animace, o modely těch složitějších procesů, například v chemii, či v biologii, různé fyziologické procesy a tak dále. Možná tady mám ještě takovou malou suvku, co na to já, protože přece jenom taky mám doma dva školáky. A teď se s nima víceméně učím já. Přestože mají online výuku, tak taková ta hlavní asi vzdělávací aktivita je na nich samotných a přece jenom oni ty rodiče k tomu ještě potřebují. Takže my jsme to často používali, protože mám prvostupňářské děti, které navštěvují první stupeň. Minulý rok to byla první třída, čtvrtá třída, teď je to druhá třída, pátá třída. Tak to používáme, když jsme se učili prvouce nebo v přírodovědě. O rostlinách, o živočiších a tak dále. Takže jsme vlastně vyhledávali ty jednotlivé živočichy, podívali jsme se na ně, aby to nebylo pro ně příliš abstraktní, aby to zatím viděli nějakou konkretizaci. Například škrabel rybniční mě samotnou překvapilo, jakou má strukturu, co všechno se v ní nachází. Takže tam jsme opravdu objevovali s těmi dětmi různé zajímavosti pro nás, které z té učebnice nevzejdou. Takže používali jsme to v té přírodovědě, v vlastivědě, kde jsme vlastně, ne také přírodovědě, kde jsme probírali nerosty a potom matematice, kdy jsem to používala v rámci geometrie na různé postupy, jak narýsovat čtverec a tak dál. Kromě toho, že jsme to používali, i teďkon to používáme, teďkon při té aktuální výuce, a tak to používáme i mimo výuku. Třeba když mladší syn za mnou přišel, mami, proč máme pupík, tak jsem si říkala, tak než abych mu to zbytečně nějakým způsobem vysvětlovala, tak bylo jednodušší otevřít aplikaci Corint, najít tam ten model toho miminka v děloze a podívat se, vlastně vysvětlit tam, že miminko je propojené pupeční šňůrou s tou placentou, tak proto tam zůstane potom ten pupík. Tak, to je ta první část, kterou máme pro vás připravenou. To byly ty výsledky výzkumu, který teda již proběhl. A druhá část je trošičku didaktická, protože já na katedře učitelství didaktiky chemie na Přírodovědecké fakultě působím jako didaktik, tak jsem si dovolila udělat didaktickou vstupku. A jedna věc je obsah. To jsme tady viděli, ta aplikace Corint je plná
krásných scén, krásných modelů. A druhá věc je ta didaktika. A to teda musím, že jsme tady taky krásně viděli sdílení dobré praxe, jak i didakticky ten materiál použít přímo v té školní praxi. Tak já možná to budu jenom asi spíš doplňovat, protože celou řadu těch didaktických metod, přestože bychom je tady přímo nějakým způsobem nevyjmenovávali, tak byly zmíněny. Tak, takže teď máme online výuku. A online výuka je velice oddílná nebo rozdílná od té prezenční výuky a skládá se z té synchronní výuky a asynchronní výuky a neustále se to opakuje. Tak myslím si, že ideální je použít metodu takzvané, v tuto chvíli, metodu takzvané převrácené třídy. Já nejsem její přílišný propagátorem této metody při té klasické výuce, protože otázka je vždycky problematika domácích úkolů. Jsou žáci, co nemají doma zázemí pro dělání domácích úkolů. Nicméně teď prostě to bez toho nejde. Takže myslím si, že ta převrácená třída je v tuto chvíli ideální. Tak, když se na to i podíváme a zamyslíme se nad touto otázkou, co činí žákům největší problémy, tak tady jsem vypsala pár věcí. Naučit se fakta, naučit se vzoreček, aplikovat vzoreček například na výpočet příkladu, řešit úlohy, řešit problémové úlohy, pochopit logickou strukturu látky, tak když se nad tím zamyslíme, tak předpokládám, možná, že tomu tak není u všech, netuším, tak ale nicméně, když vlastně to probíráme i v rámci didaktických seminářů, tak často dospějeme k tomu, že ty první dvě možnosti nejsou to nejsložitější. Spíše složitější je ta aplikace a řešení těch úloh. A nicméně v té prezenční, té frontální výuce se často setkáváme s tím, a týká se to prvního stupně, druhého stupně, střední školy i vysoké školy, že velký prostor věnujeme právě tomu, že dětem předkládáme to učivo, které je v učebnicích zapsáno, napsáno a není tak strašně náročné na ty kognitivní operace, které žáci by mohli dělat, nebo potom se po nich i vyžadují. Takže v té převrácené třídě toto, ty první dvě věci, které se v té klasické výuce nechávají do hodiny, tak v převrácené třídě se toto nechává na doma. Tak já to ukážu. Učitel v synchronní výuce zadá nějaké materiály. Příklad, tady jsem vlastně vytáhla PDF, kde jsou krásně popsány informace o koronaviru. A student to si přečte, nepotřebuje k tomu výklad od učitele. Je schopný si to přečíst sám. A samozřejmě musí to být nějakým způsobem řízené vyučování. Nemůžu ho zahledět materiály, a tak a studuj, to možná na vysoké škole, i když tam se to taky nedoporučuje. Je zapotřebí to mít třeba nějakým způsobem proložené otázky. A zase otázky by neměly být na reprodukci toho učiva, ale na nějaké vyšší myšlenkové operace. To znamená, aby u toho museli též přemýšlet. Ne pouze reprodukovat, ne si to vyhledat na Google. Tak, takže v té synchronní výuce učitel zadá nějakou práci, kterou si ten žák sám v té asynchronní výuce nastuduje. V té asynchronní výuce, protože tam mám vlastně různé otázky, tak je dobré ty otázky modelovat tak, aby jsem si já je mohla prostřednictvím, tím, že oni je vyplní prostřednictvím Google Forms nebo Kahootu nebo Microsoft Forms, celá řada aplikací, které lze využít. Tak. A potom ten učitel vlastně získá zpátky, je to pro něho zpětná vazba, získá odpovědi od těch žáků a zjistí problematické úseky. Teď se to trošku odklopila od té převrácené třídy, protože tohle je metoda, která se teď říká just-in-time teaching. A just-in-time teaching znamená, že vlastně já na základě konkrétních potřeb, v konkrétně aktuálním čase, upravuju obsah výuky, reaguji na to, na ty nedostatky. Protože já třeba jsem předpokládala, že oni pochopili logaritmy, ale zjistím na základě těch otázek, že logaritmy vůbec nepochopili a je zapotřebí se jim na začátku další hodiny věnovat a rozebírat ty problematické úseky.
Takže té práce učitele doma. Je dobré, aby si to před výukou, další synchronní výukou, prostudoval, zjistil problematické úseky a nemusím dávat správné odpovědi. Zatím. A tady je třeba příklad, já to dávám i svým studentům a i ve vysokoškolské výuce, kde jsme vlastně teď kontrolovali spíš metakognice, že oni vypovídali, jak oni se cítí. A vlastně zjistila jsem, že nerozumí logaritmům. Takže je zapotřebí se těm logaritmům věnovat, vysvětlit, co vlastně ta logaritmická funkce znamená, jak se s tím počítá a tak dále, protože přece jenom v chemii i ty logaritmy jsou velmi důležité. Takže já vlastně dostanu hned zpětnou vazbu a na základě toho já můžu nějakým způsobem i hned reagovat a upravovat si ten vzdělávací obsah. Tak, vrátím se zpátky té převrácené třídě. A oni mají nastudováno, to znamená nějakým způsobem si přečetli text, jako v té třídě, kdyby jsme jim ho předkládali, přednášeli, pomocí prezentace například. A potom vlastně v té třídě, když oni se vlastně zase zpátky setkají v té synchronní výuce, pomocí teda počítačů, tak už je ten čas, nemusím ho věnovat tomu výkladu, ale můžu ho věnovat tomu porozumění. To znamená vlastně prohlubovat jejich znalosti, zjišťovat problematické úseky. Je tam prostor na řešení otázek, problémů, těch úkolů, prostor na diskuzi, na aktivizační metody. To je na to, co vlastně my běžné nebo při běžné praxi vlastně učitelé vypovídají, že na to prostě není čas. A myslím si, že zrovna v tuto chvíli je to ideální nějakým způsobem inkorporovat do té online výuky, protože přece jenom žáci by neměli pouze strávit čas tou synchronní výukou, ale měli by, ani to není možné, ale měli by ten čas věnovat i té asynchronní výuce, co říká se, že by to mělo být přibližně nějakou jedný, takže nejlepší je, ať se nasledují spíš tu reprodukci toho učiva a potom vlastně prohlubováním, porozuměním, to už by mohli právě dělat s tím učitelem a ten učitel by mohl řešit ty problematické části a ne pouze reprodukovat to, co je napsané v těch učebnicích. Tak a zase se to zacyklí, že další vlastně na závěr té hodiny zase řekne, no prosudujte si to a to a to a v další hodině se zase tomu budou věnovat. Tak, to byl odklon od přímo od toho obsahu té aplikace do té didaktiky. A jak to jde použít, protože vlastně i ty modely v té aplikaci lze krásně používat právě pro tu asynchronní výuku s tím, že to vlastně doplním nějakým doprovodným textem a udělám z toho PDF nebo prezentaci a tak dále. Tak a tím bych asi poděkovala za pozornost a předávám slovo do studia. Díky, zdravíme ze studia, kde už se mezi tím setnělo. Já jsem úplně na úvod dnešního webináře na svou kameru namířil tak, aby bylo vidět sluníčko, který na mě hezky pálí, se setnělo. Také děkuji všem, kdo s námi vydrželi až sem. Děkuji ještě jednou tobě, Milado. Ty jsi zmínila vlastně, když jsi zmiňovala just-in-time teaching, tak my jsme měli možnost vidět právě třeba v prezentaci paní Pulpánové, která ukazovala, jak do těch Teamsů vkládala pomocí Google Forms krátký quiz, případně krátké takové rychlé cvičení. Můžeme tomu říkat i formativní hodnocení, získat rychlou zpětnou vazbu, abychom mohli zareagovat a potom tomu patřičně přizpůsobit tempo nebo intenzitu výkladu. Díky moc i za tvoje doplnění vlastně vzhledem k převrácené třídě. Loni v galerii Petrov jsme měli možnost vidět pana Radima Špilku, jak o tom také mluvil. Tehdy se to možná některým z vás zjavilo jako neúplně aktuální vzhledem k možnostem vaší prezenční výuky, ale vlastně teď opět v časech pandemie je to nanejvýš aktuální a nabízí se to jako skvělá možnost, jak zaktivizovat studenty. Já se nyní vrhnu úplně na finální slide, respektive na několik finálních slajdů, které,
které vlastně shrnou ty novinky v tom Korintu, aby ti z vás, kteří Korint používají, měli možnost se v tom zorientovat a zvážit, jestli třeba ta online verze je pro vás praktičtější. Kromě toho teda, že máme i tu offline verzi původní Korint, tak je tu i to řešení na platformě Lifelike. Viděli jsme celou řadu možností řešení sdílení do vašich vlastních příprav, ať už úplně nových, tak i už vašich existujících, právě možná obohacení těch vašich existujících příprav a těch materiálů je to, co, jak paní Pulpánová zmiňovala, je to, co na začátku úplně při začínání práce s Korintem zabralo těm učitelům v tom výzkumu možná nějaký čas navíc, a ten se jim potom vrátil v tom, že už potom ta výuka šla snadněji a že ta příprava šla snadněji, protože všechny ty věci našly na jednom místě v té aplikaci. Takže jsme měli možnost vidět integrace do PowerPointu, je třeba zmínit ten Word, Teamsy, pro některé z vás možná prakticky OneNote, viděli jsme Google Classroom a jsou tu i možnosti sdílení do dalších nástrojů právě Google for Education. Viděli jsme také nové interaktivní 3D modely a další funkce. Opravdu budeme moc rádi za zpětnou vazbu. Všichni ti z vás, kdo mají vlastně tu offline verzi Korintu, tak už byste tam ty nové fyzikální modely měli najít. Budeme moc rádi, pokud nám na ně dáte zpětnou vazbu, a my podle toho budeme schopni ty modely dokončit, verifikovat, protože všech 1500 interaktivních 3D modelů, které v Korintu najdete, byly verifikovány Karlovou univerzitou a dalšími špičkovými vzdělávacími institucemi, takže je to v podstatě taková ukázka toho, co je možné a čekající na vaši zpětnou vazbu. Co velmi chci zdůraznit, je ten nový web s metodikami, který jsem ukazoval, který najdete teďka prolinkovaný z té online verze. Já vám na něj nasdílím odkaz také do mailu po tomto webináři, který vám budu posílat příští týden, kde už ty věci můžete najít, a velmi brzo to bude dostupné i z té offline verze Korintu. Tam najdete celou řadu těch věcí, o kterých jsme se dneska bavili, i příběhy učitelů jako paní Pulpánová a jejich metodiky, jejich přípravy na hodinu. Viděli jsme tu celou řadu postupů, jak používat Korint, ať už prezenční, tak v distanční výuce, ať už na úrovni základních škol, tak v tom středoškolském přístupu. A co je třeba říct, a na co dneska už nebyl úplně čas, je, že jsme vlastně s tou online verzí představili také licenci, která vyloženě je dostupná pro virtuální realitu. Takže kdo z vás na vašich školách se díváte třeba po nějakém obsahu pro zařízení pro virtuální realitu, ten Korint v té online podobě je dostupný na celou řadu různých zařízení ve VR-ku. Všechny ty modely tam najdete právě i ve VR, tak jako kdybyste je měli přímo před sebou a mohli si na ně šáhnout vlastníma rukama. Případně zájem o nás také kontaktujte. Tady je taková jednoduchá tabulka, která ukazuje ty rozdíly mezi tou offline a online verzí. Já vám to pošlu všechno do mailu, abyste si to mohli v klidu projít, abyste se v tom mohli zorientovat pro ty z vás, pro které je ta online verze nová. Kdo byste o ní měli zájem, kontaktujte nás přes formulář, který jsem sdílel v chatu. A ještě malé shrnutí vlastně toho, co jsme dneska měli možnost vidět. Jo, ty 3D modely AR a VR je skutečně skvělý způsob, jak ty studenty motivovat a aktivizovat, jak se ukázalo i v tom výzkumu realizovaném Karlovou univerzitou v Královéhradeckém kraji. Ale samozřejmě, jak bylo řečeno, je to obsah, ale záleží o tom, jak vy to používáte. A právě proto jsme vás dneska chtěli inspirovat a motivovat pro třeba vyzkoušení něčeho nového, protože vaši studenti a žáci to rozhodně ocení. Určitě bychom vás chtěli podnítit i k tomu, abyste vaše studenty nechali vytvářet svůj vlastní obsah, nechali je s tím obsahem pracovat samostatně, protože tam se učí určitě lépe než při pouhém výkladu. Když mají možnost si ty modely ošahat, napracovat s nimi, ať už projektově, nebo třeba na nějakých domácích úkolech, vždycky, a to platí vlastně i z našich zkušeností z celého světa, jsou ty jejich výsledky a motivace vyšší.
Určitě doporučujeme kombinovat tu synchronní výuku, tedy váš výklad vlastně v reálném čase s tou asynchronní projektovou, jak už jste dneska měli možnost to vidět třeba na případu pana Korejšky. A určitě využijte ten náš nový web pro výukové materiály, kde najdete, kde se můžete opravdu vrátit k celé řadě těch způsobů použití. Ještě shrnu, že záznam tohoto webináře vám přijde na e-mail příští týden, stejně jako digitální certifikáty o účasti na tomto webináři, protože myslíme, že jste měli možnost vidět opravdu celou řadu inspirací a typů triků pro výuku. Možná oceníte, že vám dáme takový certifikát nebo ocenění toho, že jste to měli možnost dneska s námi společně prožít. Ještě jednou díky moc za tu velmi hojnou účast v takto náročném čase, kdy skutečně nevíte, jestli druhý den nebudete muset suplovat, nebo prostě jak náročné, no vzhledem k tomu, jak náročné to teďka pro všechny z vás je, my si toho strašně moc ceníme a pokud můžeme jakýmkoliv způsobem vám pomoci ve vaší výuce, zodpovědět jakékoliv otázky, pokud budete mít jakékoliv otázky jiného typu. Rádi vám poskytneme podporu, rádi vyslyšíme vaše otázky, protože nikdo jiný než vy si nezaslouží tolik pozornosti. Takže já vám ještě jednou chci poděkovat za pozornost a za váš zájem a budu doufat, že zůstaneme v kontaktu. Díky moc a krásný den.